Tak, já jsem Honza a mám strašně super příjmení. Já jsem tady odsud v podstatě, já jsem z Ostravy, rodák ostravský, teď už teda nějaký pátek žiju v Praze a všichni vždycky poukazují na to, že já určitě nejsem z Prahy, protože mluvím tak, jak mluvím, že mluvím jako hezky česky, tak se hrdě hlásím k tomu, že jsem tady z tohoto regionu, ale jako pravdou je taky to, že mě ta Praha nezměnila, já mluvím pořád celý život stejně a jsem i vděčný svým rodičům, kteří na mě vždycky mluvili hezky česky a proto mluvím takhle, tak vůbec pražsky. Tak, podívejte. Já mám takovou dobrou ambici. Jo? Mám to na to takových nějakých 80 minut a mám ambici takovou, aby vám aspoň 5krát tady tak jako bouchla hlava. Jo? Protože tu přednášku jsem pojmenoval, co o vesmíru znát a co vám ve škole možná neřekli. Já věřím to, že vám toho spoustu řekli ve škole a ve vašem běžném životě, ale kolikrát lidi bohužel mají nějakou představu o vesmíru, která je trošku dost lichá, že si to pamatují třeba ze školy blbě, a nebo kolikrát třeba i ti učitelé si nepamatují úplně přesně. Tak já si budu snažit vám v tom udělat trošku dneska pořádek a několik věcí vám vysvětlit. No, když už se centrum jmenuje Pluto, tak si asi samozřejmě nemůžu odpustit nějaké malé vysvětlení. Jo? Taky v téhle vizualizaci, když si ta tělesa tady spočítáte, tak by někdo mohl říct, hele, vy to máte blbě, protože tady máte něco navíc. Je tady někdo, kdo by mi dokázal v jedné věci říct, proč bylo Pluto vyřazeno ze seznamu planet sluneční soustavy? Tak, to je velmi častá představa o tom, že je moc malé. Podívejte, úplně v rychlosti, jo? O tom se taky právě šíří spousta věcí, které nejsou úplně jako pravda, ale ono vlastně se dá říct, že část pravdy na tom samozřejmě je. Prosím, Pluto za prvé nikam nezmizelo, nevybouchlo, není to hvězda, ani to není černá díra, jak už jsem slyšel od dětí několikrát. Prosím, Pluto tam furt lítá. Pluto ale lítá kolem sluníčka někde v oblasti, které říkáme Kuiperův pás. Kuiperův pás komet. Tam jsou jako miliony a miliony těles, které obíhají stejně jako Pluto kolem Slunce. No jo, a taky je tam spousta těles, které jsou normálně kulaté. A možná jste asi jste nikdy neslyšeli třeba o něčem, čemu byste říkali planeta Eris. Možná trpasličí planeta, to jste někdy slyšeli, že ano, jako je třeba i Pluto. Ale proč Eris jsme nikdy nepovažovali za planetu, i když je větší než Pluto? No, protože zkrátka jsme Eris objevili později. Pluto bylo objeveno v roce 1930 astronomem Clydem Tombaugh a tehdy, když to objevil, tak jsme si říkali, máme další planetu. No, v tuhle chvíli bychom měli asi 150 planet, kdybychom měli říct, že Pluto má být opravdu planetou. Pluto prostě obíhá v pásu. Obíhá tam společně s dalšími miliony těles. To znamená, ta jednoduchá věta, která by mohla zaznít, je, že Pluto není dostatečně velké, ale spíš gravitačně působivé na to, aby si vyčistilo svoji oběžnou dráhu okolo Slunce. To znamená, ano, když chcete nějaké těleso nazývat planetou, musíte splnit 3 podmínky. Můžete se ptát sami sebe, jestli můžete být planetou. Musíte být kulatí. Tak, to znamená, že vlastně hydrostatická rovnováha způsobí, hmotnost vašeho tělesa způsobí, že jste kulatí. Jo? To je první podmínka. Druhá podmínka, musíte obíhat okolo Slunce. Jo? Dobře, někdo by řekl, no že asi jo, ale samozřejmě v tuto chvíli vám z toho vypadnou veškeré měsíce, že ano? Protože ty měsíce obíhají kolem planet, jsou planetocentrické. No a pak třetí podmínka, kterou musí splňovat to těleso, že musí obíhat na své oběžné dráze samo. Což samozřejmě rejpalové by mohli říct, co takový Jupiter, co tam má ty trojány. Ale každopádně musí ten váš gravitační vliv být takový, abyste obíhali pomyslně sami na té oběžné dráze. A jak jsem jasně řekl, Pluto obíhá v Kuiperově pásu společně se spoustou jiných těles a to je ten důvod, proč bylo vyřazeno. Prostě mohli byste normálně přiletět klidně i k pásu planetek, který je mezi Marsem a Jupiterem, kde najdete třeba Ceres, a mohli byste se zeptat, hele, seš kulatej? Jsem kulatej. Obíháš kolem Slunce? Obíhám kolem Slunce. Obíháš tam sám? Ne, on obíhá v celém pásu. Nemohl jsem si odpustit tady to vysvětlení. Chápem? Proto bylo Pluto vyřazeno v roce 2006 ze seznamu planet a bylo vyřazeno v Praze na kongresu. Takže Češi jsou v tomhle taky tak slavní. Tak, nemohu si odpustit jednu věc ještě tady v tom úvodu. Velmi často mám přesně podobnou vizualizaci u svých přednášek a ptám se lidí, když se podívají na tady tuhle vizualizaci, co je tam všechno blbě.
A samozřejmě, že všichni, kdo mají aspoň nějaké základní povědomí, tak se podívají a řeknou, jo, tak jsou ty tělesa špatně velké. Jo, tak jasně, tak třeba tady to dokonce vypadá, že ten Mars je větší než Země, což ve skutečnosti Mars je menší než Země. Venuše je v podstatě skoro stejná jako Země. Jo? Dokonce tady máme Jupiter a možná, když byste si vzpomněli ještě do svých základoškolských let, tak má takzvanou rudou skvrnu, která se postupně mění, teď se aktuálně zmenšuje a jenom planetu Zemi bychom do té rudé skvrny nacpali dvakrát. To znamená, ty velikosti tady úplně nesedí. Zároveň jenom planetu Zemi byste do Slunce nacpali 1 300 000 krát. Takže museli byste opravdu to Slunce hodně zvětšit, nebo třeba tu Zemi velmi zmenšit, abyste měli ty správné poměry velikostí. To znamená, to bychom asi dali. Zároveň lidi se správně ozvou a řeknou, hele, vzdálenosti jsou blbě. No jasně, že jsou vzdálenosti blbě. Teď jenom, jak moc jsou blbě. Pojďme si to v rychlosti ilustrovat. Astronomové si neradi pamatují čísla. Teda většina. Tady máte Slunce, tady máte Zemi. Jelikož si asi nechcete pamatovat nazpaměť, jak daleko je Země od Slunce, možná někdo z vás, ano, 149 600 000 kilometrů, tak když si to nechcete pamatovat, tak si můžete pamatovat jednoduché číslo. 1. Astronomická jednotka. Astronomická jednotka není pojem ze sci-fi, to je prostě jednotka, která označuje průměrnou vzdálenost Země od Slunce. Když řeknete 1 astronomická jednotka, máte to naprosto přesně. Super, jak moc je to blbě? Pokud tohle je 1, jo, souhlasíme, pokud tohle je 1, tak třeba Jupiter by měl být asi 5 astronomických jednotek daleko od Slunce. Saturn přibližně 10 astronomických jednotek od Slunce a Neptun 30 astronomických jednotek od Slunce. Umíme si to představit, jak moc bychom to museli roztáhnout celé. Super. A pak lidi většinou se ozvou a řeknou, jak moc je to blbě, no vám tady překáží to Pluto. Bacha, my jsme se asi tak trošku na začátku shodli, že se koukáme na sluneční soustavu. Nejenom na planetární soustavu. Že? Protože planetární soustava by ano, byla jedna ta hvězda a ty planety. Ale sluneční soustava není jenom hvězda a 8 planet. Tady by nám toho správně spousta mělo chybět. Kde jsou všechny ty měsíce? Kde jsou komety? Kde jsou asteroidy? Kde jsou ty trpasličí planety? Kde je všechny ten plyn, prach a bordel, co tam krouží kolem Slunce? Zkrátka sluneční soustava není jenom jedna hvězda a 8 planet. A pak je jedna věc, která mě úplně vždycky vytáčí. A to je to, že tyhle vizualizace dáváme dětem do škol v podobě různých plakátů, dáváme to v učebnicích všude možně a vypadá to nějak takhle. A mě moc jako netrápí to, že to je zkreslené, to všem dochází, že ty vzdálenosti a velikosti jsou blbě. Mě štve tohle. A štve mě to neskutečně. Protože pro naprosto běžného člověka a pro absolutní většinu lidí v běžném životě, a tím se bavím fakt jako o 90% minimálně, tak Slunce není žluté. Není. Slunce je pro běžného člověka prostě bílé. Kdyby Slunce bílé nebylo, tak v přírodě neexistuje bílá barva. Mraky by nebyly bílé, sníh by nebyl bílý, teda než byste ho počurali. Prostě bílá by neexistovala. O té žluté se máme do prčic dozvídat nejdřív, když chceme maturovat z fyziky. A nebo pak na vysoké škole, když máme nějakou přírodovědnou fakultu nebo technickou fakultu, kde se budeme dozvídat o vyzařování absolutně černého tělesa, Stefan Boltzmannově zákoně. Už mluvím čínsky, že? Jo? A to je přesně to. Pokud chci aspoň trošku chápat, jak funguje příroda, proč tráva je zelená, obloha je modrá, proč moje boty mají barvu, jakou mají, tak v tu chvíli musí ten zdroj světla být bílý, protože co je v bílé barvě? V bílé barvě jsou zakódovány všechny barvy duhy. A to je to, tam je to schováno. Slunce je bílé. Tohle nemůžeme prostě dětem ukazovat. Až budou přesně na té, dobře, maturovat z té fyziky. Já jsem taky nematuroval z fyziky třeba, jo? Tak jako až potom to budou chápat. Budou chápat to, že nějaké teplotě přísluší nějaká barva, ale lidské oko to stejně nevidí, jo? Dokonce byste se mohli bavit o tom, že Slunce je vlastně zelené. Protože má maximum vyzařování na 550 nanometrech, to je zelená barva. Jo? Takže takovéhle prostě hlouposti. A chce to jeden důkaz. Protože Spratek to tady může sice hezky říkat,
ale chce to důkaz. A ten důkaz všichni znáte ze svého běžného života. A to je, když vylezete ven, a vy moc dobře víte, že může být jak den i noc, a kouknete se na měsíc, tak vy všichni víte, z prvních ročníků základní školy víte, že měsíc nezáří, že? Měsíc pouze odráží sluneční světlo. Když se na něj podíváte, a slunce by bylo žluté, jo? Vidíte, furt svítí žlutou. Dává to smysl, ne? A teď přesně, jak chcete dítěti potom teda, když mu teda budete cpát do hlavy, slunce je žluté, pomalu úplně fanaticky, že slunce je žluté, a teď se úplně s přesvědčením mu vysvětlíte, jak to ten měsíc nezáří, pozor na to, měsíc pouze odráží. Jak mu to vysvětlíte? Nemůžete, jo? To nejde. A pak samozřejmě někdo může namítat. A správně může namítat. Ale pozor, vždyť já někdy slunce žluté vidím. Někdy vidím dokonce žlutě i ten měsíc. Zamysleme se kdy. Vidíme ho ráno nebo večer u slunce. Když nám slunce vychází nebo zapadá. U měsíce, když máme východ nebo západ měsíce. A to neznamená, prosím, jak je v těch pohádkách, že ráno sluníčko vychází a ještě unavené, potom svítí jako kráva a potom jako jde spinkat, protože se unavené. Ne, slunce svítí miliardy let furt stejně a ještě miliardy let svítit stejně bude. Může za to naše atmosféra, že ano? Kde se najednou ztrácí modrá složka světla a když si vezmete to, co v té duze je, jo, všechny barvy duhy a vezmete pryč tu modrou, jo, co vám zbyde? Krásně žlutá. A to je to, proč se vám to slunce jeví, že je žluté. Ve skutečnosti je naprosto jasně bílé. A tady máte fotku. Jakmile jste mimo planetu Zemi, jakmile jste mimo ty nejhustější vrstvy atmosféry planety Země, tak to slunce pro vás vždycky bude svítit naprosto jasně, intenzivně bílou barvou. Super, dobrý rozjezd, ne? Tak, hele, kdo znáte tohle, prosím, zvedněte normálně, reálně, zvedněte ruku, kdo znáte tohle? Tohle, jo, většinou to bývá test, jestli spíte, jo, jenom tak jako mimochodem. Jo? Super, v podstatě všichni, že? Cool. Musím se zeptat, tuhle tu otázku pokládám fakt jako skoro vždycky. Tuhle otázku už slyšelo fakt, a to nemachruju, to je statistika, jako pár desítek tisíc lidí slyšelo a ano, 99% lidí zvedlo ruku, že znají NASA. Ale pak jsem se zeptal vždycky v zápětí a ptám se teď rovnou taky, kdo mi dokážete říct, co anglicky znamenají ta 4 písmenka? Protože já se takhle tak ptám a do dnešního dne, naposledy jsem to slyšel asi 3 týdny zpátky, mi celkem 16 lidí řeklo, co ty 4 písmenka znamenají správně. Proto se zeptám, zdali jste si 100% jistí, kdo se hlásíte. Takže kdo mi chce říct, abych mohl říct na příští přednášce, že v komorním klubu Ostrava Jih jsem slyšel 17. Zvedněte ruku, kdo to chcete zkusit? Martine, ty ne, ty máš zakázáno. Ale ano. Anglicky, zvládnete to? Protože ono anglicky je to česky je to Národní úřad pro letectví a kosmonautiku, se to překládá. Ale co to je anglicky? Jak je to anglicky? Takhle, když to někdo zkusíte, tak pak se ukáže, že jako musíme vědět. Takže kdo to chce zkusit a je si fakt relativně jistý. Co? Tak zkuste. Velmi dobře, a já to schválně neuznám, ale fakt těsně. Já jsem slyšel mimochodem už úžasné pokusy, jako North America Space Agency. Jako nice try teda, jako jo. Byl jste extrémně blízko. National Aeronautics and Space Administration. Pardon. Není to asociace, je to administrativa. Hele, v pohodě, proč to známe všichni? Bylo super věci, že? Apollo, všichni jsme slyšeli o Apollu, program raketoplánů, Voyagery, prostě ty úžasné věci, které se na nás samozřejmě kolikrát jako hrnou historicky, ale hlavně lidi z popkultury. Extrémně často tady tohle logo známe právě třeba z těch filmů, které jsou o vesmíru, z knížek a vždycky, když to má být prostě najednou jako o vesmíru a je to z Ameriky a Amerika má Hollywood, asi se to vždycky bude točit okolo tohoto loga.
A to je právě ten problém. Lidi pak kolikrát mají i pocit, že NASA je něco jako světová kosmická agentura. Ne, to je americká kosmická agentura. Super, je to největší kosmická agentura světa, ale tam to může jako skončit. Jo? Dobře. Tady, děcka, když by vaše děti chtěli jednoho dne pracovat ve vesmíru, tak tady pracovat nebudou. Kdo znáte tohle? Zvedněte prosím ruku, ať máme nějakou statistiku. Kdo znáte tohle? Super, SpaceX. Víte, jaký je hlavní rozdíl mezi NASA a SpaceX? Že tohle je soukromá firma. NASA je prostě vládní agentura, kterou platí kongres. SpaceX je soukromá firma. V dnešní době je úplně v pohodě založit si vesmírnou firmu. Jenom v České republice, prosím, je na 150 firm, které dělají hardware, software do raket, do družic, do pozemního segmentu pro podporu astronautů a podobně. Na 150 institucí tohoto charakteru. Lidi o tom prostě neví. A je to tak. V České republice dokážeme vyvinout družici opravdu z bílého papíru. V České republice se staví obrovitánské kusy nejsilnější evropské rakety. Jo? Tohle je soukromá firma. Ano, miliardáře Elona Muska. To ale nemusíme řešit. SpaceX našla úžasnou díru na trhu a to je to, a dokázali vyplnit, a to je tím, že naučili rakety přistávat. Kdo jste ještě neviděli, jak raketa Falcon 9 přistává, tak máte domácí úkol. To je technické porno prostě. Jo? Ta raketa prostě vyletí vzhůru a pak vám kus barák, 40-metrový barák padá z oblohy a na metr přesně, bez padáků, bez křídel, přistane na metr přesně na vybetonované ploše. No to se fakt podívejte. A ty rakety už jsou kolikrát více než 30krát použité znova. Co to znamená pro naše schopnosti vynášet náklad na oběžnou dráhu, do kosmického prostoru? Obrovitánské zlevnění, přesně tak. Najednou všichni možní mají tu možnost za výrazně levnější peníze posílat své vědecké experimenty, své družice na oběžnou dráhu. Trošku se pochlubím, mám jeden středoškolský tým, který má na oběžné dráze vlastní družici. Ta děcka na střední škole měla dříve řidičák na družici než na auto. Takovéhle možnosti tady jsou. Jo? A právě i díky tomu, že se nám opravdu ten vesmír začal trošičku i komercionalizovat. Už opravdu je nám otevřen. A kolikrát mladým dětskám říkám, jako pokud se necítíte, že budete nějací velcí fyzici, chemici, programátoři, vývojáři, tak chcete si založit firmu a máte ty schopnosti najít ty lidi okolo vás, kteří to umí a vy je dokážete držet motivované, jděte do toho. Můžete mít vesmírnou firmu, můžete být vesmírní podnikatelé. Tyhle ty možnosti tady jsou. A prosím, kdo znáte tohle? Zvedněte ruku. Díky, tady těch poučených rukou bylo výrazně více než je běžné. Když se takhle tak zeptám, totiž u nepoučeného publika, a vy jste relativně už dost poučení, tak se přihlásí tak v tomhletom publiku tak 1, maximálně 2 ruce. Tohle je ta klíčová, to je ta pro nás ta důležitá. ESA, Evropská kosmická agentura, European Space Agency, to je ta, kde máme my schovány všechny ty možnosti, prosím. Pokud vy nebo vaše děti, nebo jakýkoliv vaši svěřenci by si řekli, že by se chtěli jednoho dne stát astronauty, nebo by chtěli stavět družice, nebo rakety, tak tady. Děcka se mohou stát astronautem. To, co jsme si mysleli ještě před pár lety, že bychom řekli, hele, tady jako to je hezké, že chceš být astronautem, nebo popelářem, že? To je takové to vždycky 6-7, že? Tak jako v tu chvíli jako řeknete, jako to je hezké, ale nejsme v Americe, nejsme v Rusku, nejsme v tom velkém státě, který má ty možnosti. Ne. V dnešní době v České republice tyhle ty věci jdou a díky právě i našemu členství v Evropské kosmické agentuře. Tohle je to místo. A proto bych chtěl, aby ji všichni znali. Je to kvůli tomu, aby ta děcka mohla snít, aby si mohli říct, chci dělat něco tak brutálního, jako je kosmické inženýrství, kosmická věda. Možná to znáte z takových těch hlášek, z filmů a podobně, kde se říká to anglicky, jako přece to není tak těžké, it's not hard, it's not rocket science. This is rocket science. Jo? Tohle je raketová věda. Jo? Takže tohle a tohle to znát. A já si dovolím teď s vámi projet takových několik věcí, během kterých vám vysvětlím i některé základní fyzikální principy. Věřím, že dneska odejdete a budete mít za sebou první lekci orbitální mechaniky, minimálně. Prosím, tohle jsou evropské rakety. Některé z nich už nelétají, ale není to extrémně podstatné. To, co vidíte ale tady, tak je aktuálně nejsilnější evropská raketa Ariane 6. A pojďme si v rychlosti jenom říct, jak se rakety vlastně pojmenovávají. Jo?
Ariane je název, že jo? Ale potom je tam nějaké číslo. Jo? Ariane 6 v tomto případě. Když se podívám tady, tak tohle je raketa Ariane 5. Jsou si podobné? No, moc ne. No jasně, protože ta 6 nebo ta 5 označuje vývojovou řadu. To znamená, 5 byla starší, předtím byla nějaká 4, 3, 2 a reálně i 1. Jasně, někdy možná přijde i 7, uvidíme. Každopádně, tohle je Ariane 6, ale je tady dvakrát. Tady tahle konkrétně se říká, že to je Ariane 62, nebo 6.2, a tyhle je Ariane 6.4, nebo taky 64. Když se na ní podíváte detailněji, tak tam vidíte rozdíl mezi tou 2 a 4. Když se podíváte na její spodní sekci, ta 2 nebo 4 označuje počet pomocných stupňů. A co vás tím chci naučit? Že když se zaposloucháte do názvu raket a na ta čísla, která zazní na konci, tak vám to o té raketě dokáže něco říct. V tomto případě se hloupě zeptám, 64 nebo 62 je silnější? 64, protože má víc motorů, má větší možnost vynést více nákladů na oběžnou dráhu. A teď přesně, ta raketa, kterou SpaceX naučilo přistávat, tak se jmenuje Falcon 9. Když byste se přijeli podívat, co má dole, kolik tam má asi motorů Falcon 9? 9 motorů. Raketa, která vynesla člověka na měsíc v rámci programu Apollo? Saturn 5. Kolik byste dole našli motorů? 5. To znamená úplně základní pojmenovávání raket. Prosím, důležitá věc. V dnešní době kvůli válečným konfliktům je představa lidí o tom, co znamená a je raketa, trošičku lichá. Mají kolikrát představu, že raketa, protože se spouští z nějaké stíhačky, že jo, nebo nějakého bombardéru, takže to je něco velkého takhle. Nebo jako tahle místnost. Prosím, to nemá vůbec sročení s orbitálními raketami, s kosmickými raketami. Tohle má na výšku přes 60 metrů. To jsou baráky, které lítají nahoru. Ono taky v kontextu opravdu toho, jak porovnat, co je na nejvyšším technologickém piedestálu v rámci technologií, které člověk dokáže vyvinout, tak fakt to kosmické inženýrství bude fakt vždycky totálně nahoře. Děcka občas snaží jako argumentovat a říkat jako, ale Formule 1, to je hustý. Říkám, jo, Formule 1 je jako fakt super. A víte, odkud jsou nejčastěji rekrutováni inženýři do F1? Z raketového inženýrství. Jo. To znamená, tohle opravdu se hlavně dá dělat v Česku. Skoro třetina z toho, co vidíte, tak se vyrábí v Klatovech u Plzně. ATC Space Klatovy. Tam máte fabriku postavenou na to, že se tam vytváří obrovské kusy nejenom pomocných stupňů, ale i toho centrálního stupně. A pak to fičí na celou integraci a potom na lodích na kosmodrom, kde se to dává celé dohromady. Pardon? Nejsme levní. To je na dlouhé vysvětlení. V pohodě. Dovolím si ještě jednu důležitou otázku. Jednoduchou otázku. Proč je ta raketa bílá? Když se na ní podíváte, proč je ta raketa bílá? Proč většina raket je bílých? Proč jsou bílé? Kvůli teplotě. Přesně tak. A teď, jakože bílá má nějakou parádní vlastnost, že jako dokáže se sebe něco upouštět, nebo to? Ne. Funguje tam něco jako albedo efekt. Vysvětlíme si v rychlosti. Ale předtím, prosím, jenom si uvědomme, jo, jak se skládá. Z čeho tu raketu vlastně máte? Kde ty jednotlivé komponenty jsou? Když se na ní podíváme, tak prosím, co je tady dole? Stupidní, že? Tady jsou motory. Důležitá věc. Náklad je vždycky nahoře. Pro tu raketu je jedno, jestli nákladem je družice, teleskop, nějaký rover pro jiné kosmické těleso, kosmická loď, ve které sedí astronaut, to je úplně jedno. Pro tu raketu je to náklad. A náklad je vždycky nahoře. V tomto případě schován pod takzvaným aerodynamickým krytem. Ten kryt, on funguje jak kindervajíčko. V momentě, když přečká ty největší nápory, dokáže proletět opravdu těmi nejhustějšími vrstvami atmosféry, tak se opravdu potom rozlomí a vystaví se ten náklad tomu kosmickému prostředí. Ale proč ho odhazujeme? No, zaprvé, abych pak mohl vypustit tu věc, kterou tam nesu, ale druhá věc, odhodím to protože to váží 2 tuny. A já si sebou nechci táhnout něco, co mě prostě zbytečně zatěžuje při mém urychlování se vzhůru. Ale pak důležitá otázka. Pokud je tady náklad a tady jsou motory,
Co je tady? Nádrž. Přesně tak. A já vždycky poukazuju na ty pohádky, že jo? Znáte ty pohádky těch zvířátek a podobně. Jo, a nevím, Krteček postavil raketu, že? Krteček a raketa. A vždycky to vypadá stejně. Takové špičaté něco, pak to máte dole ty křídílka, že? A pak je tam to kolečko, že? A ten krteček, že? Kde sedí? V nádrži, že? To znamená, náklad je vždycky nahoře, jo? Tak, a teď, proč je bílá? Kvůli efektivitě. Zní to možná bizarně, ale kvůli efektivitě. Protože to palivo, které je uvnitř, tak je extrémně studené. Proč je studené? No bo fyzika prvních tříd fyziky, že jo? Protože když něco schladíte, když máte něco studenější, tak si vzpomeňme, že to zmenší svůj objem. Když to ohřejete, zvětší to svůj objem. A pak, když do té furt stejně velké nádrže chcete toho paliva nacpat co nejvíc, no tak chcete to mít schlazené. To má fakt jako -100 stupňů Celsia. A ten albedo efekt, myšleno to, jak bude ten materiál, ta barva odrážet to teplo nebo ho absorbovat, tak jde o to, že vy nechcete tu raketu zahřívat. Vy chcete, aby co nejdéle a co nejméně na energii potřebný čas budete mít tu raketu studenou, nebo tu nádrže studené, aby se vám to nerozpínalo. Tam samozřejmě jsou přetlakové ventily, které v momentě, kdy se to zahřívá na té startovací rampě, tak oni upouští trošičku toho svého paliva, které přesně bublá tam a chce ven, aby se ta raketa neroztrhla. To znamená, chci-li dostat toho paliva dovnitř co nejvíce a vynášet co největší náklady, nejtěžší náklady, tak využíváme té bílé barvy. Jo? Super. A teď se koukneme sem. Tohle je evropský kosmodrom. Tohle je místo, odkud startují evropské rakety. Kosmodrom je to slovo, které to označuje. Tady můžete vidět zrovna, že Ariane 5 na fakt velkém transportéru, tady je auto někde, prosím, které to veze na startovací rampu. Tady máte startovací rampu pro raketu Vega, to jsou tady tyhle lehčí. A otázka zní, kde se nachází evropský kosmodrom? Vy jste poučené publikum. Není to v Evropě. Není to ani ve Spojených státech amerických a není to ani v Rusku, myšleno v Kazachstánu, protože nejslavnější kosmodrom historicky, že ano, je Bajkonur, který je v Kazachstánu, nikoliv v Rusku. Evropský kosmodrom je v Jižní Americe. A těch důvodů je několik. A k tomu nejdůležitějšímu se dostanu za malý moment. První věc je, že potřebujete mít odlehlé území, že ano. Protože problémem s raketami je to, že to jsou vlastně jenom obrovitánské bomby, kde se snažíte usměrnit ten výbuch pod tu raketu. To znamená, nikdy asi nechcete startovat s raketou z oblasti, která je zastavěná, kde žijou lidi. Protože kdybyste postavili kosmodrom v Brně, dobře? V Brně žijou lidi, kdyby se něco stalo, tak už tam lidi nejsou. Jo? Chápeme tu logiku. Ale pozor, přichází já jsem čekal Prahu, že řeknete. Ale pozor, raketa, a to si prosím zapamatujte, raketa nikdy neletí pouze vzhůru. Raketa, jakmile je to možné, jakmile je to jenom efektivně možné, začíná sklápět tu svoji dráhu a začíná se zrychlovat, co nejefektivněji to jde, po směru toho letu, kam ona potřebuje. A teď jde o to, než vy dosáhnete té potřebné rychlosti a potřebné výšky, tak vyletíte nad územím, kde se taky může něco stát a najednou ten dural z oblohy taky není nic líbivého. Že jo? Takže nejenom místo, odkud startujete, ale i po směru letu chcete mít volno. A teď se zamyslíte, jako kde v Evropě bychom takhle dokázali startovat. Komu můžu letět nad barák a nebude mu to vadit, že? A zjistíte, že těch míst moc není. Nějaká jsou, ale moc jich není. A pak jako třeba, Číňani z toho hází na baráky, to úplně neřešme. Ale pak máme třetí velký důvod. Jo? To znamená, potřebujeme místo startu, odlehlé i po směru letu a pak přichází jedna důležitá věc. A to je ta efektivita. A hlavně ten důvod, proč já tady můžu úplně s klidným srdcem říct, že Evropa má nejlepší kosmodrom na světě. A to protože je postaven ze všech kosmodromů na světě nejblíže rovníku. Pojďme si vysvětlit rychlou fyziku. Všichni známe kolotoč, že ano?
byli jsme někdy na kolotoči. V dnešní době, pokud jste někdy šli s malými dětmi na dětské hřiště, tak ty kolotoče, takové ty dětské, jo, vypadají všechny stejně. Fakt to mám z celé republiky už ověřené. Je to taková kruhová podesta, kam ta děcka naběhnou, že jo, trošku jí hlavou, jako naběhnete na tu podestu a tam je uprostřed takové kolo. Jo, všechny mladé děcka znají, že? Super. Doufám, že i rodiče a prarodiče. A je tam takové kolo. A vždycky je to o tom, že kdo tam přiběhne první, tak ten roztáčí, že? Tak, a co? A teď začnete roztáčet, že? A roztáčím, a roztáčím, a roztáčím. A jsem vlastně celkem v pohodě, že jo? Ten, kdo roztáčí, je celkem v pohodě. No jo, ale ten, co je od vás dál, jo? Od toho, odkud to otáčím, no tak už tam vylítává ven, bliéř ve zpomal, že? Něco takového. Co se vlastně děje? Tady je trubka uprostřed, jo? Osa otáčení, jo? Pojďme úplně základní, pojďme. Osa otáčení, kolem které se to otáčí. A teď čím dál já jsem od osy otáčení, tím více mě to chce vyhodit ven. Odstředivá síla. A teď se směřte s tím, že planeta Země je taky tak trošku kolotoč. Severní pól, jižní pól, osa otáčení. A teď se ptám, co je nejdále od osy otáčení? Rovník. Takže vy jenom tím, že postavíte kosmodrom na správném místě, tak planeta Země vám umožní efektivněji vynést náklad na oběžnou dráhu. A efektivněji může znamenat levněji, nebo tam vynést toho nákladu víc. A Evropa má svůj kosmodrom nejblíže k rovníku úplně ze všech kosmodromů na světě. Kde to je? Ve francouzské Guyaně na severním pobřeží Jižní Ameriky. Francouzská Guyana je francouzský kontingent, to znamená, Evropa má nad tím kontrolu a můžete hezky startovat nad Atlantik. Proto třeba i ty nejtěžší náklady, které se opravdu vynáší na oběžnou dráhu, se vynáší z evropského kosmodromu. Na nejčastěji evropských raketách. Pokud jste někdy slyšeli o teleskopu Jamese Webba, to je takové to úžasné zařízení 1,5 milionu kilometrů od Země, které pořizuje ty bezprecedentní krásné snímky vzdáleného kosmu s takovými těmi zlatými plástvemi. I když úplně všude na každém snímku uvidíte v pravém horním rohu napsáno zdroj NASA, tak to letělo na evropské raketě z evropského kosmodromu a ty přístroje, co uvnitř zpracovávají obraz, jsou evropské. PRko. Jo? Nemáme Hollywood, nejsme v tom asi tak dobří. Ale doufám, že vy právě budete přesně tyhle věci vědět. Chápem? Jo? Začínáme tou orbitální mechanikou. Super, paráda. Kdyby někdo, prosím vás, chtěl být tím astronautem, samozřejmě může. Jo? Tady máte zrovna třeba evropské astronauty, kde každý z nich, to jsou aktivní astronauti, kde každý z nich byl alespoň jednou po dobu půl roku na Mezinárodní vesmírné stanici. A dokonce Andreas, Alexander, Luka, Toma i Samantha byli dokonce velitelé celé Mezinárodní vesmírné stanice. To znamená, že velili těm Američanům, Rusům, Japoncům a podobně. Ona fakt ta role Evropy není vůbec malá. Jo? Jako všichni znají NASA, no super, tak jako, jo, chápete. A kdo je tenhle týpek? Kdo to je? To je Aleš Svoboda, to je český astronaut. Prosím, Aleš to je major letectva, pilot Gripenu, člověk s doktorátem z raketové a letecké techniky a je to člověk, který byl na konci roku 2022 vybrán z více než 22 000 Evropanů do rezervního sboru evropských astronautů. A my teď jako fakt hodně makáme na tom, abychom ho poslali nahoru. Jako fakt vy můžete naprosto reálně dětskám říkat, můžeš být astronautem. To, čím žila kolikrát Amerika při programu Apollo a kolik různých inženýrů a vědců motivoval program Apollo, kolik lidí chtělo najednou být astronautem, chtěli dělat technologie, vědu, ty přesně motivační faktory jsou s vesmírem strašně často spojeny. A právě takový ten chtíč, budu astronautem, nakonec jim nejsem, ale přinutilo mi to jako najít kouzu, jako krásu té techniky a vědy, tak to ten vesmír přináší. A my to v České republice můžeme prostě žít. Náhrada za ISS, to je složité téma, ale já odpovím v rychlosti. Náhrada za Mezinárodní vesmírnou stanici. Stanice se pravděpodobně prodlouží její životnost. I když je plánovaný zánik stanice v roce 2030-31, tak já jsem absolutně přesvědčen o tom, že se to prodlouží na rok 32, 33 a možná ještě dál. A udělá se to, že ta stanice se nechá časem zhořet, protože už je fakt jako vlastně zastaralá.
On nejvíce trpí teda ten ruský segment, kde vám fakt jako uniká spousta vzduchu ven, oni se o to moc nestarají. A ona vám prostě jako spadne potom k zemi, zhoří v atmosféře z většiny, ale některé části dopadnou do Tichého oceánu, ale bude tam uzavřený prostor, o to vlastně nebudeme se teď bavit. A ona se chce nízká oběžná dráha, tak jak tomu říkáme, uvolnit soukromníkům. Jsou tady dokonce zájemci a jsou vypsány tendry na to, že soukromé firmy budou stavět soukromé kosmické stanice na nízké oběžné dráze planety Země, které budou pronajímány i těm vládním agenturám pro své astronauty, pro vykonávání experimentů a podobně. A celé mezinárodní společenství, myšleno kosmické agentury, jak to dnes přenechají soukromníkům, tak se posunou dál. A myslím, že asi není moc velkým překvapením, že řeknu k Měsíci, že? To znamená, ano, teď se ty kosmické agentury postupně přesouvají k Měsíci, právě i v rámci programu Artemis, který teď chce vrátit člověka co nejdříve na povrch Měsíce. A je velmi reálné, až skoro 100%, že Evropan bude chodit taky po Měsíci. Jo? Teď jste mohli zaznamenat, že když letěla ta 4členná posádka na obkroužení Měsíce v rámci mise Artemis 2, tak tam letěli 3 Američani a jeden Kanaďan. U misí na povrch Měsíce právě díky obrovskému přispění Evropské kosmické agentury budou Evropani chodit taky po Měsíci. Asi věřím, že vy jako poučené publikum jste slyšeli o tom, že Evropa dodala ten takzvaný servisní modul pro tu loď Orion. A servisní modul fakt neznamená, že tam jsou krumpáče a kladívka. To je to, co drží astronauty naživu. Když bych to úplně zjednodušil, tak v tom, v čem sedí ti astronauti, to postavila NASA. To, co je drželo při živu, postavila Evropa. Motorová sekce, solární panely, systémy podpory života, recyklace vody, úplně všechny tyhle věci. Jo? Tak byly součástí servisního modulu a to postavila Evropa. 30% v podstatě úspěchu se říká měla Amerika, 70% úspěchu té mise měla Evropa. Jo? To je jenom tak jako zase, jo, znejme to. Super. Tak, družice, já se tady dlouho nebudu zdržovat, to by bylo na dlouhé téma, prostě Evropa má družice, to, co vám chci říct, tak je to, že můžou být různě velké a můžou vypadat skoro jakkoliv. Družice se mi může vejít do ruky, ale družice může být velká jako mikrovlnka, jako pračka, jako dodávka nebo jako fotbalové hřiště. Jo, tak velké družice mohou být. A jak vypadají? No, protože nahoře neřešíte úplně aerodynamiku, protože tam jako není moc vzduchu, že jo, bacha, vždycky tam nějaký vzduch je, vždycky nějaké částice tam jsou, tak jako je jich tam tak málo, že nemusíte aerodynamiku řešit. Takže ten tvar těch družic vždycky je podle toho, co mají dělat. Jo? A pak je to o té efektivitě, jak se vám to daří miniaturizovat, abyste přece jenom mohli vynést toho nákladu víc, bylo to levnější a tak dále a tak dále. Tohle zrovna je vizualizace evropského navigačního systému, který se jmenuje Galileo. Obecně lidi zase, jo, a já se omlouvám, jestli vám to někdy může přijít, že tady dávám jenom střed, jakože Evropa, jo, a pak zbytek světu, jo. Ne, já vám jenom chci jako říct, jaká jsou fakta, jo. A to je třeba to, že lidi, když obecně mluví o navigačním systému, tak říkají, jo, GPSka, že jo. No, GPS. Super. GPSka, celý správný název je Navstar GPS, je ten americký systém, armádní. Evropa má Galileo. Rusové mají GLONASS, Číňani mají Baidu, nebo taky se můžete setkat s názvem Kompas. Ten evropský navigační systém je z nich nejpřesnější, jo, tak mimochodem. A když máte váš telefon, třeba telefon, známe to nejčastěji, že jo, otevřeme si mapy.cz a podíváme se, kde jsme, že? Tam vidíme ten špuntík, jo? Ten špendlík, který nám ukazuje, kde se nacházíme. Tak vy vlastně potřebujete, aby vás viděli jakékoliv 4, ne, to není běžná triangulace, 4 na kalibraci výšky, tak vy v podstatě potřebujete, aby vás viděli alespoň 4 družice, jakékoliv z tohoto systému, těchto 4 národních systémů. Evropský systém je jediný z nich civilní a je z nich nejpřesnější. A sídlí v Praze. Pokud někdo mi říká, v Česku se vesmír nedá dělat, chápete, jo? Jako jo? Protože bohužel Češi mají fakt jednu strašně super vlastnost. A to, jak se umí shodit. Tady se to nedá a my nemůžeme a nevím. Ne, dá. Jo? Jako občas jsme fakt trošku omezení, ale to je naše vlastnost trošku. Jo? Takže tak, jenom, chápete? Pardon. Dobrý, hele, spousta dalšího, jenom v rychlosti. Tohle je rover, který poletí na Mars. Evropa bude mít vlastní rover na Marsu. V tuhle chvíli jsou tam 2 funkční.
Perseverance a Curiosity. Oba americké. OK. Bude tam další a bude tam evropský Rosalind Franklin, který tady má v téhle kapsičce na bříšku má schovaný 2metrový skládací vrták, se kterým se bude vrtat až do hloubky 2 metrů. Což vám může připadat, že je strašně malinko, ale největší hloubka, které jsme dosáhli aktuálně na Marsu, je tolik. Pokud chcete řešit, jak hluboko může být schován potenciální mimozemský život, no tak jako koukat se takhle hluboko asi není úplně ideální, že? Takže evropský rover Rosalind Franklin už tam snad brzo poletí, protože má to co dočinění právě i s válečným konfliktem na Ukrajině, protože to mělo letět původně na ruské raketě Proton. Bohužel, jakmile Rusák vtrhl na Ukrajinu, tak se ty spolupráce samozřejmě zamázly a poletí pravděpodobně na americké raketě. Co se koukáme tady na tohle, tak tohle je vizualizace, samozřejmě to není fotka, je to vizualizace nejvzdálenějšího přistání, které se kdy podařilo lidstvu uskutečnit. A to je na měsíci planety Saturn, na měsíci Titan. A tohle je přistávací modul Huygens, evropský. 1,5 miliardy kilometrů od Země. Nikdo dodnes ještě nepřistál s robotickým zařízením dál. Ani člověk, samozřejmě, člověk byl nejdál na měsíci. 1,5 miliardy kilometrů od Země. Evropa. A tohle? Tohle není vizualizace. Tohle je reálná fotka. Je to fotka komety. Pokud jste někdo do dnešních dní a této chvíle měli pocit, že kometa je něco krásného, zářícího, letícího, ne, kometa je hnusný, černý, smradlavý šutr. A fakt si to nepleťte s tím, když vylezete ven večer a romanticky si dáte randíčko, že budete se koukat, pozorovat hvězdy a ty tam něco proletí, že zazáří, známe všichni, že? Ten meteor, světelný záblesk, takzvaná padající hvězda, že? Ten meteor, ten světelný záblesk. Tak prosím, to, co vy vidíte, jako ten záblesk, tak je velké asi jako zrnko písku. Kdybyste tohleto změřili, tak změříte asi 4 kilometry. Tohle jako fakt nechcete, aby vám vlítlo do atmosféry. Takže kometa, prosím, jo, hnusný, černý, smradlavý šutr. Jo, a fakt je černý, to má odrazivost asi 4%, to je jak asfalt. Jo? Takže to máte úplně speciálně upravený foťák, abyste ty kontury dokázali vůbec vnímat. Super. A tady už koukáte, tohle vypadá, že jo, kolikrát mi lidi říkají, tohle vypadá, jako bych se koukal z nějakého skleníku na modrou oblohu z mráčky. No, akorát tohle to není pohled ze země nahoru, tohle je pohled ze zhora dolů. Tohle je pohled z modulu Kupola, kde astronauti tráví skoro veškerý volný čas, kochají se, fotografují a to, co tady vidíte, tak je zrovna nášivka evropských astronautů, které mají na svých skafandrech, když letí na oběžnou dráhu. A samozřejmě českou vlajku tady jasně najdete. Velmi často přichází ale otázka, co tam dělá ta Kanada, že? Ano, protože jsou tam vlajky i spolupracujících států. A zrovna třeba Kanada je spolupracující stát, ale třeba tady najdete Slovensko, Lotyšsko, Litvu, což nejsou členské státy. Jsou pouze spolupracující. Jo, Slovensko ještě nějakou dobu opravdu členským státem nebude. Ale my jsme v té společnosti těch velkých a máme ty stejné možnosti. To je to klíčové, co bych chtěl, abyste si zapamatovali. A já jsem vám přivez takový malý dáreček. Až skončím potom, tak kdokoliv budete chtít, tak si můžete vzít nálepku, která je přesně velká a udělaná podle té nášivky astronautů. Můžete si jich pak vzít třeba i víc, mám jich tady dost. My jako nerdi to máme na noťasech, autech a všude možně. Tak, super. Já bych vás něco chtěl stihnout naučit ještě. Teď vám to bude znít trošičku bizarně možná, ale ptám se reálně na rozdíl mezi pojmy vesmír a kosmický prostor. Dokonce vám to bude připadat jako slovíčkaření a možná chvilku i jako lekce angličtiny, ale já vám chci pomoct fyzikálně. Jaký je rozdíl mezi vesmírem a kosmickým prostorem? Kde vlastně jsou? Klíčová věc. Jak se řekne vesmír anglicky? Universe. Universe. To je právě to, kde trošičku máme problém. Universe. A v tu chvíli, kde teda je vesmír? Všude. Vesmír je všude. A teď to není o tom, že by si hrál na takového toho slovního kata, že jako jakmile řeknete letím do vesmíru, tak jako to je blbě a podobně. Ne, mě to prosím vás jedno, jo? Spíš jako takové vtipné, že odborně, když řeknete raketa letěla do vesmíru nebo astronaut letěl do vesmíru, blbost byli tam celou dobu, jo? Ale vesmír je bráno, že je prostě všude. To, kam se lítá, je kosmický prostor.
A ten se anglicky řekne space, že? A teď kde je ten kosmický prostor? Kde začíná ten kosmický prostor? Jak vysoko se musím dostat, abych mohl říct, jsem v kosmickém prostoru? Přesně tak. Takzvaná Karmanova linie. A teď bacha. Stane se snad něco, když nastoupím do rakety, když to bude třepat jako kráva, a teď překonám hranici 100 kilometrů a stane se něco? Vůbec nic se nestane. Protože jsem překonal nějakou hranici. Tuhle hranici si totiž stanovili lidi. Jo? Protože potřebovali určit samozřejmě i právně nějakou legislativu, co jsou už ty mezinárodní vody, reálně, jo? Mezinárodní vody, jo? Co jsou ty hranice pro letový prostor a tak dál. 100 kilometrů nad zemí. Cool. A teď mám otázku. Já tady někde mám takovou svoji oblíbenou proprietu. A už ji vidím, to jsou moje sluchátka. Stále žijí. Když je vezmu, jo, představme si, experiment si uděláme, jo, školní. Když je takhle vezmu, jo, a takhle je vyhodím, tak udělaj co? Spadnou, výborně, tak. Umíme si představit, že bych je vzal a vyhodil je 100 metrů vysoko. Jo, co udělaj? Spadnou, že jo, super. Tak, teď je vezmu a vyhodím kilometr vysoko, co udělaj? Spadnou. 10 kilometrů vysoko a náhodou netrefím žádné letadlo. Spadnou. 50 kilometrů vysoko. Spadnou. A teď je vezmu a vyhodím je 120 kilometrů vysoko. Spadnou. Pokračujeme. 500 kilometrů vysoko. Spadnou. 50 000 kilometrů vysoko. Spadnou. 500 000 kilometrů vysoko a náhodou netrefím měsíc. Spadnou. Netrefím měsíc. 500 000 kilometrů. Spadnou. Teď přichází takový ten klíčový moment si uvědomit, že pokud jsem někdy někoho slyšel říct ve svém životě, tam nahoře není gravitace, že někdo možná měl představu, jo, že jak mě to vyhodím teda výš než je tohle, tu hranici si stanovili lidi, jo, jak má to dostanu výš než tato hranice, takže to tam bude poletovat a podobně. A člověk má to přesvědčení v tom, že tam nahoře není gravitace. Prosím, říct, že tam nahoře není gravitace, je největší fyzikální blbost, kterou můžete říct. Gravitace je absolutně v celém vesmíru a my si neumíme představit, že by někde gravitace nebyla. To, že to vypadá, že něco nebo někdo tam poletuje, jako by tam gravitace nebyla, neznamená, že tam gravitace není. Ten člověk se jenom nějak hýbe v tom prostoru. A dostaneme se k tomu za chviličku. Co je správně? Už asi chápete, kam mířím, že? Co je správně? Astronaut nebo kosmonaut? No jasně, že obojí, už jste pochopili, že dávám chytáky, že? Astronaut se akorát používá jako pojem více na západě, to znamená Evropa, Amerika. Kosmonaut se používá více na východě, třeba v Rusku, samozřejmě historicky ze Sovětského svazu, především právě slovo kosmonaut. Klidně by tady mohlo být ale i možnost C a být tam taikonaut. Protože taikonaut je označení pro člověka, který je z Číny a letí nahoru. To znamená, fakt je to jenom o tom, co preferujete. Ano, kdyby někdo chtěl etymologicky to tady jako probírat, tak ano, znám některé lidi, kteří spíše stojí za slovem kosmonaut, protože astro je hvězda a ti lidi lítají do kosmického prostoru, ne ke hvězdám, jo? Ale to už jsou takové ty hrátky, jako spíš, jaký je ten náš uzus, který jsme si nastavili. Jo? Super, pojďme trošku historie. Kdo tam byl první? A teď se prosím neptám na konkrétní jména hned, ptám se na státy, mocnosti, velmoci, které měly svého člověka jako první v kosmickém prostoru. Tak se dobře zeptám, která země, který stát, která mocnost měla svého člověka jako prvního v kosmickém prostoru? Sovětský svaz, přesně tak, SSSR, že v závorce mám i Rusko, abychom věděli, jak se jmenoval první člověk. Jurij Gagarin, přesně tak, to byl rok 1961. Před pár dny jsme slavili právě Mezinárodní den kosmonautiky, protože to bylo právě toho 12. duben 1961, to byl ten den, kdy Jurij Gagarin vyletěl vzhůru. Druhá země, druhý stát, tak, Spojené státy americké, přesně tak. Jak se jmenoval první člověk, první Američan, pardon, který byl v kosmickém prostoru? A neříkejte to první jméno, které vás napadne. Tak. Jo, protože ano, tam ten, který vás nejčastěji napadne jako první, ten byl první na měsíci.
Jo? Jak se jmenoval první Američan v kosmickém prostoru? Nebyl to Glenn, ale dobrý pokus, ten byl třetí. Protože ta otázka, pozor, ono to je trošku chyták. Moje otázka byla, který Američan byl první v kosmickém prostoru, ne na oběžné dráze. Protože tady je husté to, že Sověti jako extrémně vedli. Jako v závodech o měsíc, no ano, o vesmír, o měsíc, jo, protože ta cílová páska byla na měsíci, že ano, tak oni fakt vedli. Jo, první člověk, první umělá družice, první zvíře, první žena, první černoch. To se vám zdá jako bizár, ale ano, to bylo všechno Sovětský svaz. Jo? A oni už s Jurijem Gagarinem, s tím prvním, tak oni vlastně ho poslali na oběžnou dráhu. USA, první Američan, který odstartoval kolik? Cirka 3 týdny po Juriji Gagarinovi, tak udělal přesně tohle. On seděl v raketě, vyletěl na hranici kosmického prostoru v kosmické lodi Mercury, potom se otevřel padák a spadl do oceánu, tam ho vylovili, že jo, a tak dál. Potom letěl po Allenu Shepardovi, který byl první, letěl Gus Grissom. A pak přišel až John Glenn a udělal tohle. Jo? Takže super, máme. A teď, která země byla třetí v pořadí států se svým člověkem v kosmickém prostoru? Československo, přesně tak. Jo? Vědět, znát, jo? Být pyšní na to. Samozřejmě, historický kontext je trošičku ošemetnější, že rok 1978, program Interkosmos. Věděli byste, která země byla čtvrtá? Čína byla až po roce 2000. Vůbec ne. Polsko. Polsko bylo čtvrté. Páté. Východní Německo, přesně tak. A věděl by někdo dál? Bulharsko, Maďarsko, Mongolsko, Kuba, Vietnam. Program Interkosmos, no. Jo? Takže takhle tak super. Ano, první Evropan, říká se, že první Evropan byl právě Vladimír Remek. Dokonce, když přijedete do výcvikového centra evropských astronautů v Kolíně nad Rýnem v Německu, kde právě trénují nejenom ti Evropani, ale i Američani, Kanaďani, Japonci a podobně, tak tam máte jednu celou stěnu a ta stěna je vytapetovaná v podstatě portréty všech Evropanů, kteří byli v kosmickém prostoru, na oběžné dráze, řekněme. A Vláďa Remek je tam úplně první v pořadí. Je brán, že je opravdu první Evropan. Což je dobré jako vědět, můžeme se tím i nějak chlubit. Tady zrovna vidíme právě nějakou vizualizaci, kde letěl s Alexem Gubarevem na stanici Salyut 6. Jo? Super. Otázka. Co je správně? Družice nebo satelit? Už tušíte, co? Obojí, jasně, že obojí. Prosím, zase trošičku češtinářsky. Satelit je mezinárodně uznávaný pojem. Družice je hezké české slovo. Je to úplně stejné, jako znáte slovo asteroid, že jo? Co je asteroid? Šutr letící vesmírem. To je mezinárodně uznávané slovo. Česky je asteroid planetka. Planetka. Jo, úplně takhle jednoduše. To znamená, tady nejde o to, že by něco odlišovalo něco. Tam jde o to, co to dělá. Protože velmi často lidi řeknou, možná jste slyšeli někdy někoho říct, že má na baráku satelit. Že? Na komíně, na balkóně. Jo? Ne, má tam možná satelitní parabolu, ale nemá tam fakt satelit. Protože satelit, družice, musí obíhat, musí kroužit kolem něčeho. Jo? A teď přesně přichází takový ten nejhnusnější slide dneška a to je to vysvětlení s tím přídavným jménem. To znamená, že přidáte přirozená nebo přirozený, jo? To znamená, vyrobil to vesmír, nebo umělý, vyrobil to člověk a poslal to nahoru. To znamená, přirozená družice může být třeba náš měsíc, který obíhá kolem Země, ale taky se zamysleme, přirozená družice Slunce, no to jsou planety, to jsou komety, to jsou asteroidy, trpasičí planety. Jo, to znamená přirozená družice, vyrobil to vesmír, krouží to kolem něčeho. Umělá, postavil to člověk a krouží kolem něčeho. Kolem Země, kolem Marsu, kolem Slunce, kolem Jupitera, chápem. Jo? Super. A teď kontext. Rozměrový kontext. Tady máte Zemi a tady máte Měsíc. Měsíc je menší než planeta Země, jasně. Problémem je, že spousta lidí má občas představu, že Měsíc je takhle tak blízko. A občas se to tak objevuje i v nějakých těch učebnicích a animacích a podobně. Prosím, kdyby byl Měsíc takhle tak blízko, tak když byste vylezli ven, tak ho vidíte přes celou oblohu. Což asi naše zkušenost praktická říká, že ne.
Skutečná vzdálenost Země a Měsíce je výrazně větší, než má většina lidí představu. Je takováhle. Měsíc je dokonce tak daleko, že mezi Zemi a Měsíc byste nacpali 30 zeměkoulí. 30 zeměkoulí. A dokonce je to i tak daleko, že mezi Zemi a Měsíc byste nacpali všechny planety sluneční soustavy. A to je třeba právě i to, kde, a věřím, že na to přijdou otázky potom, proč jsme na tom Měsíci tak dlouho nebyli, že? Ono to je sakra daleko. Jako opravdu nepředstavitelně daleko. To znamená, když bychom zaletěli pro ten Jupiter a Saturn bez prstenců, ty už jsou moc velké, Uran, Neptun, Merkur, Venus, Mars, tak je tam prostě vejdem a ještě nám zbyde asi 8000 kilometrů. Jo? A teď přichází ten klíčový moment, abychom si trošku vysvětlili i to fungování gravitace. Protože já se zeptám, a několikrát jsem to zmínil, že ti astronauti jsou na Mezinárodní vesmírné stanici. A já se vlastně ptám, kde na téhle vzdálenosti, když víme, že tady máme Zemi a tady máme Měsíc a Měsíc krásně obíhá kolem Země, kde na téhle vzdálenosti je ta stanice, kam ti astronauti létají? A teď ta otázka vlastně zní a budeme se prosím hlásit, já vám dám prostor, budeme hlasovat. Jo? Já uvidím, jak to mezi vámi proběhne. Tady mám Zemi, jo? Otázku, ať to připomenu, jak to zní. Tady mám Zemi a já se ptám, v jaké vzdálenosti od Země obíhá ta stanice s astronauty okolo planety Země. Jestli je to vzdálenosti číslovky 1, 2, 3, 4, 5. Chápeme, že? Super. Tak se prosím zeptám a vy se budete hlásit, uvidíme, jaký bude průzkum veřejného mínění. Kdo si myslí, že Mezinárodní vesmírná stanice obíhá kolem Země ve vzdálenosti číslovky 3? Číslovky 4. Číslovky 2. Číslovky 5. Číslovky 1. A já když mám takovéhle povídání pro děcka, jo, tak oni většinou fakt jsou blbě, jako, jo, že se tak jako rozprostře. Vy jste poučené publikum, to je super, děkuji za to. A já vždycky říkám, zabiju vás. Vy jste dneska 2krát viděli už fotku. Vy jste dneska 2krát viděli správnou odpověď. Vy jste se dneska koukali přece z okna té stanice. Stanice je tady. To není ani jednička, to je tak 0,01. Ta stanice je asi 400 km nad zemí, 420 km nad zemí v průměru. To okno, odkud jste se koukali, ten modul kupola, tak je tady. Tady ta bradavice. Jo? Pokud chcete třeba technický pojem, tak je to takzvaný nadyrový uzel, což znamená v rámci orientace k planetě Zemi, tak vlastně když máte modul, který kouká vždycky a pořád jenom k Zemi, protože vlastně obíháte nebo otáčíte se stejně rychle, jako obíháte kolem toho tělesa, tak a vlastně to těleso se pořád kouká tím směrem, tak můžete říct, že to je nadyrový uzel, nadyrový modul. Opačně, kdyby to koukalo pořád k obloze od Země, věděli byste, jak se řekne? Tak je to zenit. To znamená nadyr, zenit. Jo? A tohle je kolos. Tohle je kolos, který obíhá okolo planety Země a je velký asi jako fotbalové hřiště. Když jsem ho předtím zmínil, tak to je to místo, kde ti astronauti žijí a pracují. A pracují a žijí tady v těch válcovitých modulech. A koukneme dovnitř. Tenhle astronaut by vám mohl být trošku povědomý. To je Reed Wiseman, to je velitel posádky Artemis 2, který se v sobotu vrátil od Měsíce. A ten zvuk si můžeme spíš stáhnout. A Reed vás trošku provede tou stanicí. Tohle je mimochodem strašně vzácné video, protože já se teď seznamuju s tím, jak strašně jako legislativně a podobně náročné je cokoliv na stanici natáčet, kvůli právě misi Aleše Svobody. A proto tohle video pouštím, protože fakt to množství těch záběrů je neskutečné, které tady vidíte. A teď se koukejte, to je moje strašně oblíbený moment. Koukejte, Reed letí. A teď se takhle zhoupne.
A přiletěl ze stropu, že? Teď si vezme a se dá saltíčko. A letí dál. A teď letí do evropského modulu Columbus. Říká se tomu právě jako Human Research Facility, to znamená jako modul, vidíte esáckou vlajku, místo, kde se nejvíce zkoumá právě lidské tělo, jak je vystaveno tomu prostředí stavu bez tíže a těm vlivům, se zkoumají ty vlivy na oběžné dráze v kosmickém prostoru. A teď Reed bude pokračovat dál tou stanicí. No, takový Superman, že jo? No jako takhle rychle tam úplně astronauti nelítají, jo? No je to celkem jako nebezpečné se praštit do hlavy nebo do něčeho. A ta setrvačnost bohužel tam jako působí, že jo? Funguje tam celkem hezky. Když se podíváte, všude okolo, jo? To vypadá jak nějaká ponorka, jo? Ono to je vlastně obrovské. Ono se to přirovnává k domu 6+1. No. Teď Reed koukne z okna, protože nechali si otevřít kupolu. Tak se podíváte z okna. Tohleto video má jinak nějakých 11 minut, můžete se doma potom určitě kochat. A teď vám jenom rychlá rekapitulace. Když jsem říkal, že přiletěl ze zhora v podstatě, že a zhoupl se tam, tak to přiletěl odsud. Tady přiletěl přes japonský modul Kibo a letěl tady do evropského modulu Columbus. Potom se otočil zpátky a prolétal teda rychle tady touhletou částí a pak zahnul doprava a tady je ta kopula. Jo? Tady potom pokračuje ruský segment, kde se moc nenatáčí. Jo? Tak, tu stanici máte tady. 420 km nad zemí. Kdybych to teď celé, řekněme, zazoomoval, přiblížil, tak to vidíte asi přibližně takto. A teď přichází, prosím, ta má velká otázka. To vysvětlení, kam já se snažím vždycky mířit při těchto přednáškách, abych to lidem vysvětlil. Vy jste všichni viděli, že ten astronaut tam letí, že tam poletuje. Když se člověk zeptá, řekněme, běžného člověka, který se o to moc nezajímá, na ulici a zeptá se, hele, podívejte na tohle video, vidíte, jak tam ten astronaut lítá, jak je to možné? Tak ten člověk opravdu s tvrdošíným přesvědčením řekne, on tam lítá, protože tam není gravitace. Tak, vy jste ode mě už slyšeli, jaká je to blbost, že? Ale teď jenom, abychom všichni pochopili, jak moc velká je to blbost. Prosím, tady máte Zemi. Jo? Tady máte Měsíc. Tohle je asi tak 400 000 kilometrů. Tohle má asi 1,5 až 2 kvadriliony kilo. Pokud to chcete v tunách, tak asi 2 triliardy tun. Ten Měsíc obíhá kolem Země a neuletí nám, protože ho něco drží. Co ho drží? Gravitace Země. To znamená, že tady všude musí být nějak ta gravitace, která ten Měsíc takhle drží, že? Tak. A teď se někoho zeptáte a ten člověk vám opravdu se sebevědomím řekne, že tady, ale bacha, tady ten člověk lítá, protože tam není gravitace. Na 400 000 kiláků držím šutr, co má 2 kvadriliony kilo a neudržím astronauta, co má 80? Jo, tady přichází ten moment, jako chápeme, jaká je to blbost, že jo? To říct. No jasně, protože ta gravitace tady je v podstatě skoro stejná jako na Zemi. Ta gravitace v té výšce asi 420 kiláků je asi jenom o 4% nižší. 4% to nepoznáte. No? OK, tak kde je ten problém? Kde je ten důvod? To je vlastně jednoduché. Jenom si to člověk musí trošičku být otevřen tomu to chtít pochopit. Když vezmu znova ty moje sluchátka. Ten astronaut, vy víte všichni, jak se tomu říká. Říká se tomu, že zažívá stav bez tíže. Že jo? Super. Že tam takhle poletuje. Super. Stav bez tíže. Stav bez tíže, jelikož ta gravitace je tam skoro stejná jako na Zemi, tak bych přece i já měl mít možnost teď, tady, zažít stav bez tíže. No jasně. Teď jsem zažil stav bez tíže. Ty sluchátka teď zažívají stav bez tíže. Teď zažívají stav bez tíže. A teď já se ptám, pokud tohle je stav bez tíže,
Je tohle stav bez tíže? Ano, tohle. Je to stav bez tíže? Když bych je vzal a teď bych je hodil, co bych jenom dokázal, a oni opustí tu moji ruku a padají, je to stav bez tíže? Ano. A teď si na chviličku představte, že moje ruka je raketa. A pamatujete, když jsem řekl, že raketa nikdy nestartuje jenom nahoru, ale jakmile je to jenom možné, jakmile se prorve přes ty nejhustější vrstvy atmosféry, tak začíná sklápět tu svou dráhu, tak si představte, že moje ruka je raketa. A já vezmu a zrychluju, prolítávám nejhustějšími vrstvami atmosféry a zrychluju a najednou vypustím ten náklad. Ta věc padá, souhlas? Padá. Ale pokud se mi podařilo ty sluchátka hodit tak vysoko, aby tam nebylo tak moc atmosféry, a tak rychle, že ta věc, když padá, tak se mi křiví planeta Země, tak ta věc se uchytí na oběžné dráze. Stav bez tíže, nebo spíš jinak než stav bez tíže, oběžná dráha není jenom o výšce. Ta výška je ve finále jako marginální. Je to o rychlosti, kterou dokážete vyslat tím správným směrem, ve správné výšce, kdy ta věc letí tak rychle, že se vám před vámi křiví to těleso, kolem kterého obíháte. Takže ta věc furt padá k zemi, ale než se stihne o ten 1 metr přiblížit k zemi, tak se vám o 1 metr zakřiví planeta Země. Kdyby tam gravitace nebyla, tak ta věc odletí pryč. To znamená, je to o té rychlosti, jakou vy padáte okolo Země. To zažívá ten astronaut. Ten astronaut vlastně, co jste viděli to video. On padal. Celá ta stanice padá. Každá družice na oběžné dráze čehokoliv padá. Náš měsíc padá. Padá okolo Země. Kdyby ten měsíc přestal obíhat, tak úplně první věc, co udělá, je gravitačně se zrazí Zemí. Ale on obíhá krásně okolo Země. Představte si, že máte toho astronauta na oběžné dráze 420 km nad Zemí a řekne si, Houston mu řekne, hele, vrací se domů. Co udělá? Nastoupí do své kosmické lodě, která je zaparkovaná, spojená s tou stanicí, vleze do ní, odpojí se s pomocí pružin a pak vezme, otočí se v protisměru letu a zažehne motory. To způsobí, že se zpomalí a najednou při tom pádu tam najednou se trefí s tou Zemí. Takže když se chce vrátit zpátky na Zem, musí zpomalit. A teď přichází otázka. Pokud chce odletět od Země, třeba k Měsíci, musí zrychlit. Pokud jste někdo sledovali ten let mise Artemis 2, tak jste se mohli setkat s pokynem, který se jmenuje zkratkou TLI, Translunar Injection, a to byl moment, kdy ti astronauti při oběhu kolem Země ve správný moment zažehli motor a tím se vymanili z toho hlavního gravitačního působení Země a urychlili se na oběžnou dráhu k Měsíci. Nebo na oběžnou dráhu k Měsíci. Celé je to o hrádkách s rychlostí, vzdáleností, ale všechno to vlastně padá. Země padá okolo Slunce. Ten princip je pořád stejný. Gravitace je v celém vesmíru a my si neumíme představit, že by někde gravitace nebyla. A teď si vám dovolím prostě ukázat, aby jsme to úplně podtrhli. Tady tohle. To video je zpomalené, prosím, jo? Dilataci času tam nemusíme dát. Jo, ten záběr se omlouvám. Kdo znáte Mikýře, tak tady máte Mikýře. Ano, vysmátý jak malé dítě. A teď, co vlastně vidíte? Vidíte, že ta posádka lítá. Zažívá stav bez tíže? Zažívá stav bez tíže. Jak je to možné? A teď přesně lidi většinou řeknou, pokud nemají tu předchozí nalejvárnu, to je v nějaké kosmické stanici. Ona tam někde v tom vesmíru, že jo, lítá. Ne. Tidle lidi, teda společně se mnou, padají. A padají uvnitř něčeho. To je přesně to, když se vám snaží někdo říct, jo, to je jako když nastoupíš do výtahu a urve se s váma výtah.
Zažíváte to, co astronaut na těch pár okamžiků. Tady ale padáte bezpečně, protože jste uvnitř tohodle. Uvnitř největšího letadla na světě, kde astronauti trénují před tím, než letí na oběžnou dráhu. A teď uvidíte, jak všichni žuchnou. Teď to je. To je schválně nesestříhané, to schválně jako ve zpomalené a v real time. Jo? Co se vlastně děje? Pojďme si to vysvětlit. Je to strašně jednoduché vlastně, jenom přesně člověk musí být, jak se říká, open-minded, otevřený tomu, že to chce pochopit. Pokud jsme si jasně řekli, že tohle je stav bez tíže a tohle je stav bez tíže, tak vlastně to letadlo, ve kterém my jsme, kde jsou zadělaná okna a je letadlo vypolstrované, přesně abyste jako neviděli ven, abyste neměli tu referenci. Jo? Ty vztažné soustavy, že jo, z fyziky možná si pamatujete. Tak si představte jednoduchou věc. Představte si, že držím v ruce trup letadla. Jo? Umíte si představit trubku prostě, jo? Držím trup letadla. A tohle jsem třeba já, nebo mytíř. Jo? A tady takhle tak ležím. A letím, že jo, pokud jste někdy letěli v letadle, tak moc dobře víte, že můžete normálně chodit, že jo, na záchod, cokoliv, že, uličkou. A teď to letadlo s vámi provádí takové celkem psí kusy. To letadlo letí a najednou začne stoupat. Brutálně začne stoupat. Stoupat. A začne stoupat pod úhlem až 50 stupňů. Fakt příkré, jako jo. Pod úhlem 50 stupňů. Tím, jak stoupá, tak vás to samozřejmě tlačí do podlahy až 2G. Zažíváte velké přetížení. A teď, jakmile stoupáte, tak co se děje? Představte si na sekundu, že by to letadlo zmizlo. Co by se stalo s touhle věcí? No ona by byla jak katapultem vystřelená, že jo? Prostě balisticky by pokračovala dál. To vám dává smysl, že? No jo, ale co se stane? Stoupá a najednou ti piloti prudce zpomalí. Možná znáte z auta, když prudce slápnete na brzdu, tak vás to chce katapultovat kupředu. Ti piloti prudce zpomalí. A ti frajeři jsou takový frajeři, že v momentě, když vás to katapultuje, tak to vaše tělo má tendenci pokračovat krásně po té balistické křivce. Ale ti piloti jsou takový frajeři, že oni to letadlo drží kolem vašeho padajícího těla a pak si vás chytnou. A to je ten moment, který jste viděli, když najednou tam všechno spadne k zemi. Ten stav bez tíže trvá asi 22 sekund. 22 sekund lítáte jak astronaut. A tady tohle je poslední parabola, 16. Proto si dovolím říct, pokud se vám dělá v autě blbě, tak tohle nezkoušejte. A to je moment, kdy právě Mickey, tady je Aleš Svoboda, právě český astronaut, tak vidíte, že ostatní leží, protože kvůli nevolnosti je právě lepší ležet. Jo? A teď víte, teď se Mickeyřovi zvedne žaludek úplně. Jo? A už přichází přesně teď ten takzvaný injection, jo, se frašil do hlavy, protože se trvačnost, že jo, najednou prostě nemáte odpor, že? A už letíte. Jo. A prostě po dobu 22 sekund letíte v padající kapsli. To letadlo s váma padá 2,5 kilometru. A to, co jste tady teď viděli, mám tady připravené, jo, to je Šimon jako opice, že jo, celkem zážitek. A to, co teď vidíte, tak je absolutně unikátní věc. Věc, která se v České republice odehrála minulý rok, 30. března. Do České republiky přiletělo to největší letadlo, kde astronauti trénují, předtím, než letí na oběžnou dráhu. A my jsme provedli to, že jsme udělali výběrové řízení na 26 děcek, které na palubě toho letadla poletí. A Česká republika je teprve 3. země v Evropě, kam to letadlo takhle tak přiletělo. A já si dovolím, pokud tam máme zvukaře, trošku tam hodit zvuk a já vám pustím shrnující video, abyste věděli, o čem se tady bavíme. A můžeme zasnout, prosím? Národní projekt Česká cesta do vesmíru má především za cíl vyslat českého astronauta Aleše Svobodu na oběžnou dráhu. Zároveň má ale logicky podpořit český průmysl a českou vědu, která míří a pracuje v kontextu kosmických technologií a kosmické vědy. A samozřejmě naprosto přirozenou součástí je podpora i mladé generace.
Museli jsme přijít s nějakým nápadem, jak ty mladé popohnat, jak je zapojit co nejdříve, aby se v nich třeba objevili ti úžasní budoucí nejenom vědci a inženýři, ale třeba i potenciální další astronauti. A proto jsme přišli s projektem Zero G, kdy do České republiky poprvé v historii přiletí speciálně upravený Airbus. Na jehož palubě probíhají opravdu ty velké experimenty, které jsou připravovány na skutečný let na oběžnou dráhu. A my chceme právě ukázat těm mladým, že i oni mohou na palubě tohoto letounu letět v momentě, když projdou velmi robustním výběrovým řízením. No tak ten výběr se skládal z 6 etap, kdy na začátku to bylo na osobnost, potom na vystupování, potom fyzické testy a pohovory. V rámci přibližně 72 hodin tady v Baldovci jsme zažili nabitý program. Cílem této naší aktivity bylo buď to rozšířit znalosti a dovednosti kadetů, nebo jim je alespoň dát ty základy toho, jak být připraven tyto nouzové situace řešit, případně jak se jim vyhnout. Takže tady na Survivalu jsme měli hodně ze začátku seminářů o první pomoci, o bezpečí, jak v té přírodě, jak vlastně rozdělat ten oheň, co si třeba vzít do KPZky. A vyzkoušeli jsme se tady například, jak se orientovat pomocí buzoly, jak pracovat s mapou. Vyzkoušeli jsme si tady i překonávání nějakých svých možných strachů, zkoušeli jsme slaňovat a důvěřovat vlastně ostatním. A tímto řízením prošlo 26 nejlepších. Ve všech sdělovacích prostředcích jsme se mohli setkat s informací, že na palubě bude pouze 20 studentů, kteří projdou tím výběrovým řízením. Ona to ale celou dobu od začátku nebyla pravda. A prvním vyřazeným není vůbec nikdo, protože tam letíte všichni! Tak ty první pocity ty byly úplně šílené. Já jsem snad nikdy nebyl tak šťastný, jak prostě v tu chvíli. Z nás se tam stala taková parta, že by to bylo všem líto. Fakt jsem cítila v celém těle prostě úplnou radost. Okolo mě lidi všichni měli radost, celá atmosféra prostě byla jedna velká radost. Jsme skvělá parta, fakt se máme všichni rádi, takže je to fakt nejlepší, jak to mohlo být. Tak pocity před letem. Jsem hrozně nadšený, jakože, co se bude dít, co ne. Asi to nejde úplně vysvětlit, jaké to bude. Prostě musí člověk zažít na vlastní kůži, ale samozřejmě jsem strašně natěšená. Ten pocit si furt snažím nějak představit, ale furt nejsem schopný. Ale i tak se na to hrozně těším a bude to určitě cenná zkušenost i potom do studia. Někteří lidi, no vím, že Elči třeba řekla, že dneska to bude prostě nejlepší spánek mého života, ale já se bojím, že já štěstím samotným prostě neusnu. Těším se na to neskutečně a nejradši bych teďka hned šel spát, abych mohl jako přeskočit čas. What I told and what I will tell again to the kids tomorrow is don't think too much. They are not there to do a work, there is no exam. Just let your body go, let you float, enjoy the feeling. 30, 40, injection. Whatever your age, your profession, when you are in weightlessness for the first time, you are like a kid in primary school. You smile, you scream. It's very extraterrestrial, the experience. And nobody can escape, smile, laughs, and having fun with the friends around you. Po letu byl asi první okamžik překvapení, když jsem vystoupila z letadla a zase cítila plně tíhu svých nohou. Nedá se to popsat. Říkali nám, že to nebude dát popsat, nedá se to popsat. Jakmile přišla ta fáze Mars, tak jsme všichni byli jak totální děcka. Prostě všichni měli otevřený pusy, ale nikdo nemluvil, protože všichni děčili. Já jsem teda vůbec tomu nevěřila, že to je jako pravda. Připadala jsem si jak ve snu nebo jako v nějakém filmu. Představte si, že jste v místnosti
že stojíte nohama na zemi, ale a zavřete oči. A najednou ten tlak těch nohou už tam není. Jste tak jako lehcí, tak uvolnění, skoro jak kdyby jako tělo neexistovalo a byli jste jenom pár očí prostě, kteří jako poletuje tím vesmírem. No je to euforie, je to prostě něco úplně nečekaného, je to jak kdybyste byli v bazéně a plavali a pak se zastavili a klesali. Ale místo toho, abyste klesali, tak se vlastně vznášíte nahoru. Musím říct, že se mi naplnil obrovský dětský sen si to aspoň zkusit a jsem z toho pořád naprosto na měko, ale je to úplně nejlepší pocit, snad nejlepší den. The best advice for young people who wants to become an astronaut is whatever they do, give their best. They have to give their best because when you give your best in whatever you do, you are proud of yourself because you know you have not wasted your skills, your capabilities. And you need to dream. And you need to understand that there is not many opportunities and maybe you are not at the right time or in the right country or with the right diploma or the right age. But if you don't try, for sure you will never be selected. So try, learn during the selection process. Whether you are not selected, you can still become engineer in astronautics, flight controller or scientist with experiments in space. And if you become an astronaut, you will serve your agency, your country, and you will become ambassador of humankind. Tak jak by to člověk měl popsat? No, obrovská únava, oddech, nadšení, opravdu všechny možné přirovnání, které mě jenom napadnou, bych dokázal přímo dedikovat tady těm dětskám, co předvedla. Byla to neskutečná zkušenost, zážitek a úžasná perspektiva pro Českou republiku, protože nám tady roste generace, na kterou můžeme být opravdu pyšní, hrdí a můžeme očekávat rozhodně velké věci. Tak, lidi tam často pobaví to ministerstvo dopravy na konci. Ale jenom abych podtrhnul, tohle se dělo v Česku a tohle se bude dít v Česku. Takovéhle věci se prostě v Česku dají dělat a chci, aby trošku to vnuklo trošku optimismu i dožil, abyste věděli, že i ta děcka, která tam letěla a byla vybrána, tak jsou neskutečná skupina, od které my nepotřebujeme to, aby šli dělat vesmír, aby se stali astronauty, ale aby ukázali i třeba svým vrstevníkům, čeho všeho se dá mezi 13 a 18 lety dosáhnout. Být opravdu úplně jako nejvíc čeho, co se dá dosáhnout, než budou třeba jednoho dne fakt reálně astronauti. A ta děcka jsou v dnešní době na univerzitách, řada z nich, spousta z nich úplně změnila svou kariéru, chtějí jít na techniku místo toho, aby šli na ekonomky a je to úplně jako neskutečná banda, která je týmová, fakt reálně psychicky odolná, je chytrá, fyzicky zdatná a je to fakt něco, co člověka těší každý den, když se s nima potkává. Takže to je jenom tak pro rychlou vysvětlenou a trošku možná toho optimismu. Tak já jsem Honza, vám děkuju a jsem připraven na otázky. Jestli máte nějaké otázky. A klidně to do mě perte, věřím, že se s tím nějak poradím. Povídejte. Já se neptám na váš názor, já se ptám na nějaký. Úplně v pohodě. To je častá otázka, nebo výzva k tomu ty věci vysvětlit. Já mám několik argumentů. Začnu od těch, které považuji za nejlepší. Jo? Podle mě nejlepší argument je, pokud by to Amíci tehdy sfalšovali, protože to je ta představa, tak bych se zeptal, proč to falšovali 6krát. Protože bohužel omezenci, neříkám, že vy samozřejmě, ale ti, kteří tohle poustujou, tak si kolikrát nedají ani tu práci těch 10 sekund doslova, aby se podívali, kolikrát teda vlastně my tvrdíme, že jsme na tom měsíci byli. Jo? Tam přistálo poprvé Apollo 11, pak bylo Apollo 12,
Teď o Apollo 13 je natočený i film, že to tehdy nevyšlo. To nebylo jednoduché a ten film to jenom utvrzuje, že všichni říkáme, že to nebylo jednoduché. A pak bylo Apollo 14, Apollo 15, Apollo 16 a Apollo 17. Proč bychom to falšovali 6krát? A zároveň Apollo 11 nebyla první mise. Ta omezená znalost je taky v tom, že oni si myslí, že jako, nebo říkají, že no, oni tam přijeli jako tohle a technologie nebyla dobrá. No, technologie samozřejmě byla na svých totálních limitech, ale taky to nebylo hned poprvé, co jsme to zkusili. Apollo 8, teď to velmi často to i říká v těch médiích v rámci porovnávání s Artemis 2, že ano. Apollo 8 obletělo Měsíc. Apollo 9 zkoušelo manévry na oběžné dráze Země. Apollo 10 v podstatě už šlo jakoby na přistání, ale neměli pokyn přistát, neměli dost paliva ani, aby vlastně mohli přistát. Až Apollo 11 mělo přistávat. A pak 12, 13, 14, 15, 16, 17. Argument číslo 1. Proč bychom to doprčit sfalšovali 6krát? Jo? Nedává to smysl. Argument číslo 2. Nikde nenajdete, že by to kdy Sovětský svaz zpochybnil. Neměl by ten největší konkurent té doby, díky kterému vlastně zkrachoval sovětský kosmický program, být ten první, kdo řekne, vy jste tam nebyli? Jo, jako, já těch argumentů vysypu hodně, jo, ale jakože to jsou také ty úplně jako logické, prostě lidi na 5 sekund se zamyslete, jo. A pak jsou ty naprosto exaktní věci, že my to na tom povrchu vidíme. My máme na oběžné dráze Měsíce americké, japonské, indické a čínské sondy. My máme fotky těch modulů, my vidíme stopy těch astronautů, my vidíme ty přístroje, ty vozítka, ve kterých tam jezdili, vidíme fotky Měsíce, toho povrchu a těch věcí. Nezávisle 4 kosmické agentury se 4 různými zařízeními, družicemi na té oběžné dráze. A já bych fakt mohl pokračovat, jo? Ale jasně, povídejte. Je to strašně jednoduché. V dnešní doba dává hlas i absolutním tupcům. Pardon, takhle to a jinak to neřeknu. To, co by před pár lety, před sociálními sítěmi, byla otázka diskuze v hospodě, kdy se ten jeden pakoš u toho piva strapní a všichni ho poslali někam, dává v dnešní době za sociálních sítích prostor být slyšet i s absolutní hovadinou. A takových věcí najdete milion, že? Já to zopakuju, ty otázky, klidně. Jo. Ale jestli to chcete do záznamu, tak otázka 1 byla... Jo, tak potom třeba zpětně. Dobře. Jestli někdo chcete to napadnout, klidně to napadněte, já budu rád. Já jako argumentů mám řadu, věřím, že to jsou logické. Co? Jo. Co vás napadne? Na co byste se chtěli zeptat? Povídejte. Pardon. Jo. Tak já to klidně zopakuju ty otázky, ať to nemusíme toto. Proč byl vybrán zrovna Měsíc? Myslíte na Apollo, Artemis, i když je to 400 000 kiláků, furt je to nejblíž. Jako Mars máte 50 milionů kilometrů, když je nejblíž. 50 milionů. A teď ještě pozor, jo, jak brutálně složitou... Mimochodem, ještě jedna věc, jo. Viděli jste ten Zemi, kde je ta stanice a kde je ten Měsíc, jo? Ono je to 1000krát dál, než je ta kosmická stanice. Takže i člověk, proč jsme tam nebyli dlouho? No, protože nebyl důvod. Proč jsme měli riskovat bezpečí astronautů a obrovitánské finanční prostředky, abychom tam znovu přiletěli a co, zabodli vlajku a sebrali šutry? Připomenu jeden argument. Lidi to občas říkají, jako no, tak ty šutry, tak ta věda, ne? Říkám, prosím vás, astronauti přivezli z Měsíce přes 400 kilo šutrů. 400 kilo. A oni ti vědci nejsou úplně tupci. Oni věděli moc dobře, že na ten Měsíc se po programu Apollo hned nevrátíme. Že to chvilku bude trvat. Nikdo nečekal 50 let, ale věděli, že to nebude za 5 let, za 10, jo? A oni věděli, hele, pojďme neotevřít ty vzorky hned všechny najednou. Pojďme je otvírat postupně, protože budou postupně vyvíjeny lepší analytické a technologické nástroje, jak ty vzorky zkoumat. Lepší mikroskopy, lepší spektroskopy. Chápete? Takže oni postupně otvírali ty vzorky a dodnes je přes 40 kg šutrů stále neotevřených. Jsou uskladněny v dusíkatých atmosférách, inertních atmosférách, abychom přesně čekali na to, co když někdo vyvine lepší mikroskop. A pak, až se tam vrátíme, budeme vazit další šutry. A teď přichází ta věc. To má důvod, proč se tam vlastně vůbec vracet. A teď si vezměte, ono je to furt nejblíž. Nic široko daleko, nic není. A Měsíc je s námi gravitačně svázán se Zemí. On je jakoby furt u nás.
Problém s dalším nejbližším tělesem, když neberu Venuši, prosím, protože Venuše je trošku jiný extrém, protože Venuše je blíž trošku, tak Mars, tak je problém ještě ten, že když vy na ten měsíc poletíte, jinak to řeknu, když letíte na Mezinárodní vesmírnou stanici, něco se stane, něco se fakt podělá, tak máte schopnost sednout do kosmické lodě a být za 3 hodiny doma. Když poletíte na měsíc a něco se pokazí, tak jste za 3 dny doma. Když se něco pokazí na Marsu, tak vy kolikrát musíte počkat, až se vůbec Země s Marsem dostane do pozice, abyste se domů mohli vrátit. Měsíce a měsíce. Letět na Mars nemůžete jen tak někdy. Kolikrát uslyšíte v médiích, kde se tohle vysvětluje, že čekáte na startovací okno. Startovací okno je na Mars, je období, kdy vůbec Mars a pozice Země a Marsu jsou takové, abyste tam mohli vůbec letět a nestalo vám v cestě Slunce. Protože Mars a Země obíhají kolem Slunce různou rychlostí. Takže letět na Mars a zpátky není otázka třeba 3 dny tam, 3 dny zpátky jako měsíce. To je 26 měsíců. Tam 6 až 8 měsíců a pak čekáte, až nebudete mít v cestě Slunce, počkáte si a pak se můžete vracet. Takže, jak se říká, short story long, fakt nikde nic okolo není. Ani nějaký asteroid o velikosti, kde by to vůbec dávalo smysl. Vy jste se hlásil. Jo, pardon. Já jsem se chtěl zeptat ohledně toho Marsu právě, protože Američani zrušili vyzvednutí vzorků z Marsu a vy jste tady říkal o vozítku, které poletí evropské, takže to bude jenom vrtat a zkoumat, ale nepočítá se žádným vyzvednutím zpět. Bude to in situ kompletně. No. Zrušení Mars Sample Return programu je škoda. Jenom v rychlosti, jo. Na Marsu jezdí nějaká vozítka, že jo, víme, vrtaj, schovávají do takových speciálních tubusů. Ten rover Perseverance to za sebe, jak hovínka, takhle za sebe sází ty vzorky ze zajímavých oblastí. A je tam právě byl program, který je teda zrušený, bohužel, protože my už umíme lítat na Marsu. Na Marsu už umíme lítat s helikoptérama. Vlastně dron Ingenuity to dokázal, právě který byl u roveru Perseverance. A vlastně byla představa taková, že tam přistane lander, který nemá kolečka, lander, vypustí tyhle drony, které už máme ověřené, pozbírají ty vzorky, které tam za sebou vykadil to Perseverance, dovezou to do toho landru, kde součástí toho landru je i malá raketa, v tuto chvíli se bavíme fakt o něčem, co je velké, jako tahle místnost, a jakmile se to nalodí, všechno roboticky, tak ta raketa odstartuje na oběžnou dráhu Marsu, kde se spojí s mateřskou kosmickou lodí, samozřejmě bezpilotovanou, bezpilotní, bez lidí, a ta potom zažehne a z Marsu přiletí k Zemi. Takže ten program je o návratu vzorků na Zemi, abychom je mohli co lépe zkoumat. Ono se obecně fakt jako říká, že člověk dokáže udělat věci 1000krát efektivněji a rychleji než robot. Ty argumenty toho, nebo takové, které říkají, neposílejme tam lidi, je to drahé a nebezpečné, jsou naprosto validní. Jsou naprosto validní, že to je drahé a nebezpečné. Ale v tuhle tu chvíli my to jinak než s tím člověkem nedokážeme efektivně udělat. Ten člověk dokáže to dělat výrazně rychleji, výrazně vlastně levněji, protože mu to trvá kratší čas. Jenom ty snímky, které posádka Artemis 2 nafotila u toho měsíce, teď jak oblítávali, ty fotky k vám teprve se pohrnou, prosím vás, jo? Teď jste viděli zlomek toho, co nafotili, tak se fakt odhaduje, že kdyby to měla fotit sonda na oběžné dráze měsíce, nějaká družice, tak jenom na natáčení, na ty správné objekty, tak by to bylo vlastně otázka třeba 100krát delšího operování. 100krát delší čas by trvalo, než by nějaká autonomní sonda, nebo na dálku ovládaná, by dokázala vyfotit ty stejné snímky, jako vyfotili ti astronauti. Tak rychle člověk dokáže vidět, hele, to je zajímavé, má výcvik, ví, co hledá, jo, a tak dál. A abych odpověděl přímo na tu otázku. Ano, my přistaneme, budeme opět vyhledávat ty nejzajímavější objekty, budeme vrtat až do 2metrové hloubky, kde součástí těla toho roveru je vlastně laboratoř, která bude na Zem posílat výsledky těch chemických a fyzikálně chemických analýz. Stejně tak, jako to dělají vlastně v tuto chvíli všechny ty rovery. Oni musí být, jsou vlastně laboratoře uvnitř.
Jo, je to neskutečné vlastně, co dokáže ta věc na těch fakt x milionů kilometrů s desítkami minutovými zpožděními třeba vykonávat. Snad jsem odpověděl. Jo, zase short story long, omlouvám se. Já jsem chtěl kontext vždycky zasadit, ať lidi chápou. Ano, povídejte? Jo, pardon, mikrofon. Já se chci zeptat, jak vlastně odstartovávala mise Artemis z Floridy, tak tam byli i nějací účastníci právě z té mise Zero G, jestli se nepletu. Ano. Jak byli vybráni, nebo kdo tam byl? Ti 3, myslíte, přímo konkrétně? Já jsem myslel, že byli 4. Oni byli 4, akorát Ondra Heigl nebyl kadet ze Zero G, to je zaměstnanec Pražského planetária, který je tam doprovázel, protože já jsem nemohl. Jako fakt ano, takhle bizarně to zní. Tam to bylo jednoduché, jich původně mělo letět 5. Jako 5 kadetů ze Zero G, kteří byli vybráni v mezinárodním programu od jednoho německého institutu, kteří byli osloveni tím německým institutem a prošli takovým jako rychlým výběrkem toho, jak ochotní jsou třeba jet i do toho zahraničí a prezentovat to svoje nadšení a zážitek i v zahraničí. A těchhle 5 bylo vlastně jako vybráno, že do toho šli. Bylo to vlastně, že využili příležitosti. Takhle jednoduše to můžeme říct. No a s tím německým institutem se nakonec rozvázala spolupráce, protože tam pár věcí haprovalo. Tak pak já jsem zavolal na americkou ambasádu a říkal jsem, že potřebuju tady pomoct, abych děcka, kterým je to slíbeno a sehnali si sponzory na tu cestu a podobně, tak aby mohli letět. Tak jsme potom z NASA to vyjednali napřímo, že byli vlastně pozváni přímo NASA přes americkou ambasádu v Praze na ten samotný let. Takže zase short story long. Zero G už bylo prostě 26 těch jasných vybraných, dostali nabídku od tady tohohle z toho institutu, těchhle 5 to využilo a nakonec 3 řekli, letíme v doprovodu jednoho člověka od nás z Pražského planetária. Jo, jestli... Jo. Já bych se chtěl zeptat, když jste popisoval vlastně Mezinárodní vesmírná stanice, se pohybuje po oběžné dráze. A jak jste popisoval, že vlastně neustále padá, takže má tendenci, teda předpokládám, spadnout do atmosféry a musí vyvíjet rychlost. Nějakou. Ona ji nevyvíjí, to je setrvačnost. Takže ta rychlost je dána pouze tou setrvačností a ta rychlost se nestrácí. Na tohle se ptáte? Ano. Tak, výborná otázka. Já mám potom ještě jako dodatečnou otázku. Úplně v pořádku. Ta rychlost, teď přesně přichází to víc. Kdyby slovo vákuum, které všichni znáte, dávalo smysl, což nedává, protože vákuum neexistuje. Vákuum nikde ve vesmíru nenajdete. Vákuum nemůže existovat. Jo? Vy se tomu vákuum vždycky můžete pouze přiblížit. Proto, když se budou vědci navzájem bavit a budou dělat nějaké experimenty ve váku, tak oni se ptají, jak dobré vákuum tam máš. To znamená, vždycky tam je nějaký tlak, nějaké částice tam jsou. A to přesně přichází tam. Ta stanice je vlastně k Zemi tak moc brutálně blízko, že tady je ještě zbytková atmosféra. Takže řeknu, kdyby pojem vákuum dával smysl, kdyby ta stanice lítala ve váku, tak tam lítá do nekonečna. Teda ztrácela by tak málo energie úplně jiným procesem, že by tam lítala miliardy let. Jako fakt doslova. Jo, miliardy let by lítala. Ale tím, že tady je ještě zbytková atmosféra, protože exosféra, vám atmosféra řídne. Neustále řídne, ona je gravitačně držená, že jo? Takže řídne. Takže tady ještě je zbytková atmosféra. Ta stanice prolítává zbytkovou atmosférou, sráží se s jednotlivými částicemi atmosféry, nejčastěji nějakého atomárního vodíku, a tím, jak se sráží vlastně, tak ztrácí rychlost. Takže ona vlastně jako pomaličku snižuje a proto čas od času, přibližně jednou měsíčně, musí některá z připojených lodí vyvinout impuls a urychlit ji a vrátit ji zpátky trošku výš. Takže proto můžete vidět, dokonce když se podíváte na křivku vývoje rychlosti, tak vidíte, že výška rychlosti stanice, když to hodně zkoncentrujete, tak je tohle. Ale je to v rozmezí třeba 440 nebo 380, 360 a 440 kilometrů. Jo? Takže vlastně ona jako zpomaluje, takže vy potřebujete pušnout. Takže tam je připojená kosmická loď, jo? Tak strašně super momenty. To znamená, že má neustále tendenci v podstatě padat do té atmosféry. A zhořet tam, jako všechny satelity, které už nikdo nechce. Doufám, že to chápete jak se snažím předat. Jo. Ano. A teď ta podotázka. To znamená,
u Měsíce Ano. je těch částic tak málo, že se vlastně děje to samé, ale v tak dlouhém čase. Jo, dobře. Tak jsem si odpověděl. Absolutně. Ale to je ta dedukce, to je super, přesně, jako, že člověk, když jako pochopí, jak to funguje, přesně takhle tak. Proto třeba sonda LRO, Lunar Reconnaissance Orbiter, ze které jsou právě ty úplně brutálně detailní snímky Měsíce a povrchu těch astronautů, jak tam byli, jo, ona má rozlišení 0,5 metru na pixel. 0,5 metru. Jo, cokoliv, co je větší než 0,5 metru, tak tam vidíte. Takže ty moduly, ty stopy, tam prostě, protože tam je kotel, že jo, ty vozítka, tak tam krásně vidíte. A ona tam krouží už strašně dlouho, stále funguje, což je výhoda té elektroniky už robustní, nebo spíš jako spolehlivé, a furt tam krouží. Kdyby byla na oběžné dráze Země, tak už dávno zhořela. Jo, nebo spadla, že jo, přespomalila. A ano, těch částic je tak extrémně málo, ale furt tam jsou. Dokonce teď to bylo krásně vidět na některých těch fotkách. Když se podíváte na fotky toho takzvaného zatmění slunce Měsícem, pokud jste viděli, co pořídila posádka Artemis 2, tak vidíte vlastně takové zajímavé halo okolo toho Měsíce. A to je přesně to. To jsou ty částice, které okolo Měsíce jsou. Tam vákuum není, vákuum nedává smysl. Je to jak ideální plyn nebo jo, tyhle ty věci. Ano? Mám dotaz. Četl jsem, že pořizovali fotky mobilem. Mhm. Měli ještě něco jiného, nebo jenom ten mobil? Ne, ty telefony, to byla fakt jako personální věc. To bylo to, čím... A teď krásně to přesně vidět, tak v dnešní technologické době, teď už se na internet, na sociální sítí, podívejte se na blbý Instagram od NASA. Uvidíte tam videa těch astronautů z těch mobilů, jak tam natáčí, jak tam blbnou ve volných chvílích, jak se natáčí, jak tam jedí, jak pozorují to, když testují třeba ty zážehy těch pomocných stupňů, jo, což jako probíhalo, že vlastně ty bezprostřední běžné lidské momenty si natáčeli a začínají to zveřejňovat. Člověk by řekl, proč to nezveřejnili hned? Jak to pošlete na Zem? Jo? Tak, to znamená, tohle, takže ano, natáčeli toho milion, fotili krásná selfiečka, že jo, se zemí, v pozadí a tak dál, ale samozřejmě ty nejlepší fotky jsou Nikony, mají to D5 a D9. D5, nebo D5 a Z9. Z9 a D5, přesně tak. Jo? A z toho jsou pořizované ty největší, ty parádní snímky. A to, co jste i viděli, to bylo zveřejňováno v neúplně plné kvalitě. Oni poslali jako kdyby zkomprimovaná data a teď teprve najdete ty fakt jako nabušené snímky, fakt desítek a desítek megabajtů. A to jsou jako, to je prda. Jo? A nastavení těch foťáků, a myslím, že doufám, že říkám právě ta D5, možná jste viděli ten snímek, snad vás to jako neurazí, když to s dovolením ukážu v rychlosti. Normálně tady na Google, ta fotka Earth, já tady dám night prostě, jo, jenom ať máte rychle vysvětlení, jo, tady na tomhle, ta fotka, kterou jste mohli, ježišmarja, to tady nikde není, jo. Tak já to dám do Google normálně, možná to je ten problém, i když jsem teda čekal, že vyhledávač je vlastně podobný. Jo, tady, no, tady už to vidíme hned. Tady, tahle fotka. Ta vylezla mezi úplně prvními ven, možná víte. Pardon, jsem nechtěl ukládat, ještě jsem se překliknul. Tak, tahle ta fotka. Vylezla jedna jako z prvních. Víte, na co se koukáte? Na noční stranu Země. To je noční strana Země. Viděl jsem různé příspěvky na sociálních sítích. To porovnání s misí Apollo a téhleté, ta Země nějak stmavla. Možná jste to někde viděli, jako jo? Ty fotky jsou neporovnatelné, protože tohle je noc. Den máte tady. Tohle je odvrácená strana v tu chvíli Země. Vy se koukáte na noční stranu. Jak to můžu říct s takovým přesvědčením, mimo to, že to vím? Tady vidíte polární záře a tady vidíte světla měst ve Španělsku, to máte otočené vzhůru nohama. Tady je Španělsko, tady máte Gibraltar, tady je Afrika, tady vidíte světla měst. To je noční strana planety Země, ty fotky jsou neporovnatelné, den je na druhé straně. A tuhle fotku pořídíte jenom kvůli tomu, že D5, právě Nikon, dokáže mít ISO, kdo trošku víte, umíte fotografovat, 51 000. ISO...
Já jsem viděl nastavení foťáku. Jo, já se bavím to fotku, jo, jasně. Ona má možnost až 3 miliony, ano. Ten Nikon dokáže udělat ISO až 3 miliony, což je úplně magořina. Ale ta fotka je použitá 51 200, myslím, ISO, nastavení foťáku. Masakr. Jo? Fotíte noc, bum, a vidíte tohle. Protože tam je dost světla prostě z okolí. Odraz měsíce třeba. Jo? Ten zdroj světla tam nějaký musí být. Jo? Takže, jak jsme se k tomu dostali? Jo, vy jste se ptal, jak to fotili. Tohle by iPhone nezvládl. A mě strašně bavila, možná jste to zaznamenali, výměnu v komentářích právě u těchto příspěvků, kde napsal Samsung. Viděli jste to někdo? Samsung zareagoval, s námi by ty fotky byly ještě hezčí. A NASA zareagovala, vy máte 200x optický zoom, foťte nám to prosím ze země. Jo, jako občas to může být takové. Tak, ještě, povídejte. Tak já budu mít trošku takovou zase heretickou otázku. Vrátím se k něčemu, o čem už jste mluvil. Jaké jsou náklady na podporu života? Vyvíjí se umělá inteligence, všichni známe film Avatar. Není spíše tohle směr, kam to bude směřovat? Určitě ano. Děkuji za otázku, super otázka. A já říkám určitě ano. Já jsem to trošičku i naznačil, jo? Že jasně, proč riskovat život, proč je to drahé a tak dále. Ale teď v tuto chvíli je to neporovnatelné. A pak je tam ještě jeden strašně důležitý aspekt. Jo? To znamená, jako já vlastně říkám, souhlasím a tou cestou to půjde. Ale je tam jeden strašně důležitý aspekt. A teď to bude znít strašně pateticky. A to jsou ty lidské příběhy. Ten člověk, ten bezprostřední prožitek, to sdílení emocí, tady tohle, že tam letěl člověk, tak ten efekt, co to dokáže dělat jako s veřejností, s dětmi, s příběhy a podobně, je celkem dost jako nevyčíslitelný. A přesně existují různá porovnání, která se strašně špatně počítají. Ale jednoduše mi řekněte, kdo z vás slyšel o té misi Artemis 1? Jo, jenom si řekněte, jo? Kdo slyšel o Artemis 1? Tam se dělá figurína. Artemis 1 testovala oblet Měsíce s tou stejnou kosmickou lodí. Teď vám letěla Artemis 2, kde vám seděly 4 lidské žijící bytosti, které mohly zemřít, které mají své příběhy, které mají své zážitky, které mají své naprosto neskutečné zážitky a zkušenosti, které mohou sdílet už přímo z té paluby nebo poté. To, jak se to snadněji dostane k veřejnosti informačně, je úplně neporovnatelné. A dovolím si opravdu říct to, že kdybychom zítra letěli na Mars a v ten stejný čas na Marsu přistálo nejlepší autonomní AI vozítko, které dokáže pracovat jako člověk, se stejnou rychlostí vykonané práce, a vedle by přistál člověk, tak možná to AI vozítko bude na 20. stránce nějakého odborného časopisu, ale na té úvodní stránce, na té titulní stránce bude ten člověk. Takže já říkám ano, ale je tam brutální faktor toho, že to nejde porovnat. A nemusíme spolu souhlasit. To je naprosto, tohle je přesně ta věc už jako názorová, kde se fakt dá jako argumentovat tohle a tohle. A samozřejmě člověk, který jako žije technologiemi a AIkem a těma novýma technologiemi, tak může být spíš na téhle straně barikády. A je to úplně v pohodě. Ale v momentě, když se budete bavit fakt jako s větším vzorkem lidí, tak oni vám potvrdí, že ten člověk a ty lidské příběhy tam mají jako výrazně větší roli. Takže ono je to celou dobu i o takovém jako obrovitánském technologickém hypeu. Pojďte dělat technologie, můžete dělat technologie. Jsme v nové době, snažíme se dobývat vesmír s lidmi, zabodneme vlajku, blá, blá, blá. Zní to pateticky, ale jsou to nevyčíslitelné hodnoty. Jo? A já, protože pracuji hlavně s dětskama, tak já to přesně vidím. To je jako přesně, zeptáte se lidí, kteří byli dětmi v dobách Apolla, co vás donutilo jít dělat vědu? Program Apollo. A to jsou jako fakt, to je jako u Američanů, to je 1:1.
Jo, to skoro všichni. Jo, já vlastně neznám člověka, který žil v dobách Apolla, kterého by to fakt jako nenadchlo a neřekl si, hele, to je hustý, budu astronaut, budu dělat kosmické technologie, budu dělat vědu. A to je přesně to, co tu společnost, to, že máte tu lidskou sílu, která to reálně jde dělat, to je nevyčíslitelné. No ano. To ano, ale pořád máte spoustu lidí, nebo je to přesně o těch příbězích. To znamená, jako ano, jakmile to AI jako bude, ale pořád ten člověk, já chci být machine feeder, že jo. No, jako, já znám spoustu dětí, které jako kdyby fakt jako chtějí řídit vlak. Chtějí stavět vlaky. Chtějí být ti, jak se, sotouši? Jak je to správně to slovo? Ti, co dějí na kolejích. Sotouš? Šotouš? Jo, pardon, já ten pojem jsem se dozvěděl nedávno, pardon. Chápete, co myslím, jo? Oni jako chtějí být těmi lidmi. Oni nechtějí být tím strojem. Jo, a teď přesně někdo to musí konstruovat. Jako jasně, jestli budeme fakt žít jednoho dne v době, kdy budeme si válet šunky a všechno budou vymýšlet, konstruovat roboti a stroje, OK, pak to bude naprosto fair protiargument, ale ještě tam nejsme. Jo, a my vlastně chceme tam možná být, že? Proto potřebujeme lidi, kteří to vyvinou. Jo? Ale to fakt dá spíš k diskuzi k pivu, že? Tak ano, povídejte a asi to dáme jako poslední otázku, ať vás ne to, protože potom se můžete určitě doptávat, já chviličku ještě zůstanu. Já bych se chtěla zeptat z těch šutrů, jako, které byly přivezeny, je z toho už pro nás, jako pro lidstvo, nějaký užitek, něco wow, jako jo, co víme, že nás nějak posune, co je nějak jinak, jako já nevím, chemické vzorce, něco, jako cokoliv. Jasně. Kdyby tady teď stál Peťa Brož z Geofyzikálního ústavu, tak zažijete hodinovou odpověď a to. Já vám odpovím strašně jednoduše. Vzorky z Měsíce přivezené nám potvrdily, že Měsíc vznikl srážkou tělesa o velikosti Marsu z prvopočáteční Zemí. Nejstarší kameny ze Země se našly na Měsíci. Co to je? No jasně, protože ta srážka, která proběhla v prvopočátcích formování našeho systému, tak ta srážka s tou protoplanetou Thea, jak jsme ji pojmenovali, tak ta srážka byla taková, že toho materiálu vlastně bylo nabráno tolik a z hlouby tak hluboké, že vlastně to, z čeho se pak z toho zbytku, co odletěl, se sformoval Měsíc, tak vy jste našli na povrchu kusy Země. A tak hluboko v dnešní době nedokážete zavrtat a vzít vzorek z 1000kilometrové hloubky. A takhle tyhle věci vlastně se vám vyskytly na povrchu Měsíce. A mohli jste je sebrat. Takže nejstarší šutry Země se našly na Měsíci. To je třeba jeden obrovský krok při poznání toho, jak se sluneční soustava vyvíjela a náš systém. A pak samozřejmě se bavíme o tom, že třeba na Měsíci jsou obrovitánské zásoby takzvaného helia-3, což je izotop extrémně vzácný, nepředstavitelně drahý na Zemi a jsou přesně i ekonomické zájmy na tom Měsíci helium-3 těžit a vozit ho na Zem. A otázka je, jestli to bude ekonomicky rentabilní, protože to je pak přesně taky o tom, jako kdy to dává smysl a kdy už to je jenom takový spíš technologický hype, něco na ten způsob. Takže krátká odpověď, poznání a pak samozřejmě to, co jsme tam objevili. Ale jako nečekejte, to nejde, abychom našli třeba na Měsíci nebo na Marsu nebo někde jiný prvek, který nemáme v periodické tabulce prvků. To nejde. Ona jako periodická tabulka prvků jako má nějaké pravidla, že ono, jo? Jako nedáte tam 25,5 protonu. Jo? 25, 26, 27. Jo? Chápete? Jo? Takže můžete měnit izotopy, ale nikoliv jako nový prvek. Vy můžete postavit nebo najít prvek, kolik prvků, že z těch lantanoidů a alkaloidů a kdo ví čeho všeho, pardon, teď jako já nejsem chemik, tak jako najdete, které byly vyrobeny člověkem v laboratoři. Jo? Nečekejte, že najdete něco mimo periodickou tabulku prvků. Pokud je to barionová hmota, neřešme. No. Ne, na odvracené straně Měsíce tam probíhaly akorát jiné geologické procesy, které se snažíme teď pochopit. Ale co se týká složení, jako geologicky jinak, ale jsou to šutry, které známe.
Jo, ono jenom vypadá jinak, protože měsíc je prostě vázaný, má vázanou rotaci se zemí. Jo? A tam právě teď třeba se přichází s těmi vysvětleními, proč teda ta odvrácená strana měsíce je tak geologicky jiná než ta přivrácená. A jsou tam vysvětlení, ale bych povídal teď jako dlouho. Jo? Ale ne, že byste tam našli jiné prvky, to ne. To jako vlastně nejde. Jo, je to geologicky jiné, ano. Z vozítky, ano. Byl ten návrat, jo. Tak. Ano, ten návrat tam jako proběhl. Ale to není o složení jiné, to je prostě jako šutr, který tam akorát nečekáte, když to řeknu hloupě. Jo. Tak jo, nebudu to prodlužovat, moc vám děkuju a já tady mám pro vás ty nálepky, takže kdo budete chtít esáckou nálepku, tak je tady rozhodím a pokud někdo z vás máte ve svém okolí učitele, nebo sami učiteli jste, tak tady mám brožurku na konferenci pro učitele online zdarma s Evropskou kosmickou agenturou 8. a 9. července a nebojte se toho vzít to do škol, rozdat to, kde se jenom dá. A tady dám ty nálepky, pojďte si proto a když si budete chtít něco zeptat, tak můžete.